I supposed to do? Oh, what does this say? Shall we take a closer look? Přátelé, vítám vás back. Přeju vám všem pěknou neděli. Jak se máte? Doufám, že je všechno u vás na pohodičku. Budeme pokračovat v DD2. Dneska se budeme zaměřovat hlavně na vymaxování té spearhand klasy, protože si chci vyhodnotit, jestli je to ta, kterou budeme chtít hrát, nebo ji pak vyměníme třeba za toho variora. No a zaměříme se na questy, na průzkum okolí dneska. Včera jsme měli taky první momenty, kdy pro mě ta hra byla trošku frustrující částma. Hlavně to bylo způsobeno teda jakoby trošku nudou v těch questech a tím hledáním. Takže doufám, že to dneska zase bude putování, bojování, že to bude stát za to. Ještě jednou vás tu vítám, přátelé, udějte si pohodlí a půjdeme na to. Já můžu to rovnou přebarvit teda. Jo, tak teď jsem dal use a neudělalo to vůbec nic. Super. To nás stálo, vole, asi 5 litrů. Tak to je dobrý, to funguje velmi dobře teda, doporučuji, přátelé. Nebo to... Jo ne, to bylo něco jiného, to bylo to víno. Dobrý, beru to zpět. Tak a tohle je to barvivo, a to ještě použít nemůžem. OK. Tak jsme si dali víno hned na začátek. Tak, a my bychom se mohli jít podívat za tím sochařem. Co znamená ta ikona s tou, vole, rukou, jak je tam ta jednička? Nevím. Ale jdeme za tím sochařem. A možná bychom pak měli i vyměnit pony, tyjo, trošku, co? To bychom asi jako měli. You there? Have you a home in Battahl? If not, well, now I've noticed you tend to travel with, so I thought you might prefer a home of your own to stay at, rather than a crowded inn. Well, nám na běžíste můžeme koupit baráček. To by se docela hodilo, ale až později. Teď ještě nemáme prachy. My jsme včera koupili novou zbraň, nový armor. Ať vypadáme trošku k světu. As a matter of fact, the events of the coronation are as vivid in my mind as if they occurred only yesterday. 'Tis most curious that a means of manipulating us should exist, and vexing that it should be in enemy hands. What do you want? Tady je Fulio. Huh? What in the... Fulvio. Where did you come from? Did Clark send you? A jo, ty Čágostexy. Tak on se ptá, jestli nás poslal ten Clark. Ano, poslal. Oh no, he didn't he? I'm sorry. I'm really, truly very sorry. A že se jako omlouvá, I opravdu haven't se slept a omlouvá. wink, I swear it. Well, I suppose I might have fallen asleep once or twice, but it isn't as if I've been lazing about. I simply haven't been able to devise any good ideas. I tell you, this arrangement has been an encumbrance on my mind from the very... While I am glad that the old man appreciated my talents enough to commission me, it doesn't change the facts. I can only depict subjects that I've seen. On má trošku trable. On vůbec neví, jakou sochu má udělat, prostě neměl žádnou inspiraci. On totiž říká, že může udělat sochy jenom věci, které opravdu viděl. Which makes things rather difficult, given the time. Say, you appear. Would you be persuaded to bring me to a griffin? It will be well worth any trouble. Clark shall pay handsomely to see this done. I've heard aught of a griffin's nest. Chce, aby jsme ho donesli k místu, kde jsou grifové. That you must needs drag the battle out if I am to complete my sketch. Of course, I could look as long as I pleased if you were to petrify the beast. Petrify? Indeed. A beast frozen in place would be much more easily drawn. On říká, že bychom ho nějak jakoby
zpracovali toho Gryfa. Že by to bylo jednodušší. Že by to monstrum stálo na místě, že by ho mohl jakoby lépe nakreslit. Tis said that a famed sculptor of Eld used a Medusa's severed head to petrify her subjects before sketching them. A v jedné legendě se říká, že jeden známý sochař používal hlavu medúzy, aby prostě skamenil ty jeho subjekty. Of course, I wouldn't presume to demand aught so legendary of you, Arisen. I only ask that you aid me in completing my sketch as best as you are able. Then I shall depart at once. Pray, meet me at the foot of the Guerco mountain range, east... To je další quest? OK. No. Hlavu medúzy nevím, kde se hne, možná v nějaký jeskyni třeba? No, to by asi možný bylo. Tak já si chci ještě připomenout jenom rychle ty skilly, co máme. Jasně, tohle je ten stab. Tohle je ten slashing, podle toho, kolik máme stamina, jak můžeme pokračovat. Tohle je ta střela, co jsme si vzali včera. A tohle je ta, jakoby telekinez, že s nima můžeme házet. OK. Aha, tohle to bylo, že jsme se připomněli, dobře. A to taky víme. OK. Tak, zajdeme za tím Hugem do toho vězení. To jsme dostali včera, ten quest. Zkusíme mu dát nějaký guidance, nějaký směr. Včera už vyšla čeština, hele já vím texty, už jsem to tu i říkal, ale ona je fakt hrozná, fakt je špatná, fakt je to takový ten úplně hrubý překlad, jak tam mají tu starou angličtinu, tak to není moc přeložen dobře, no. Vy víte, že já docela jako jsem pro ty AI češtiny, že většinou nám je dávám do těch her, když je streamu, aby jsem vám to nemusel překládat, abyste to mohli rovnou číst česky. Ale přijde mi, že tohle ta čeština, co vyšla, jako je fakt hrozná, že by to tu hru hrozně kazilo. Jo, tam byla třeba chyba v každý druhý větě, když jsem se díval na to na chvíli. Nazdar, páťáček. Nazdar. Jo, ale mně se to taky líbí. Má to pár takových much, bych řekl. Ale tak která hra nemá, jo. Tak počkej, a kudy musíme jít? In large, the people of Battahl seem to adore their benevolent empress. Methinks it comes of their mutual devotion. Her Majesty offers up a prayer alongside her people every single day. Kurva, tohle to taky nechápu, jak tu mají ty ikony na té mapě. Ta mapa je udělaná tak debilně, ty vole, fakt velmi, jako velmi. Tady je nějaká ikona, vole, co to kurva má znamenat? Jakože nahoře, nebo... Že tady je východ ven. So you're the one Benjamin sent to get the whelp to talk, eh? On říká, že my jsme ten, koho poslal Benjamin, což je vůdce těch vojáků, aby jsme promluvili s tím zajatcem. Well, go on then. Máme jít? Don't dawdle, and I'll thank you not to We shall await you here, master. Alright. Jsem teda rád, že v tom Battahlu už to není tak hrozný s těma FPMS-kama. Já jsem vám to včera přepnul ze 4K na 2K, protože už mě to fakt jako docela sralo chvilkama, že tam ten výkon padal. A tady v tom Battahlu to není vůbec jakoby tak hrozný. What are you here for, huh?
A proč tam jsme se ptá, Come Hugo? to give me your pity? Jestli jsme ho přišli litovat, anebo se mu jenom smát. I'll not suffer either. Ani jedno z toho nebude tolerovat. A jdem do píči. Ort's got the whelp's tongue as per usual. I would have thought he'd be glad to start spilling secrets. The leader of the coral snakes left him for dead, didn't? Not sure what's keeping him quiet, but 'twould only be to his benefit. Oi, enough talk. You've a prisoner to watch. Yes, sir. Apologies, sir. Já bych ho odsaď mohl i pustit, co? Ale jako tady ve vězení asi klíč najdu, to budu muset zase koupit v tom shopu někde. Víte, co jsem měl udělat? Měli jsme si vzít ten klíč, co nám dal ten kapitán a naduplikovat si ho u toho borce, jako jsme to udělali s tím kamenem drahým. To jsem fakt měl udělat do piče. No jenže kdo to mohl vědět, jo? Forbidden Magic Research Lab? Akorát, že nám radil ten Pathfinder, že máme nejdřív najít borce, co nám o tom může říct všechno, takže to jdu zpátky. Tady by si člověk měl nechat poradit, když může. Takže si necháme poradit. Já s ním ještě zkusím promluvit a zkusím teda si na ten klíč, že bychom ho odsaď nějak dostali. Just piss off. Tyhle, to víte, že tu ty klíče jsou. OK. A oni tu všichni stojí kolem nás, to asi není jako úplně. Your day, like getting cut open. Everyone's as tired as I am, seems like. Halo? What's gone wrong with the world? Have your metal. Have a little faith in yourself. Jo, tak to jsem já neměl. To budeme muset zkusit udělat třeba večer nebo něco takového. Jo, tady se do té místnosti, kde vyšetřují tu magii, jasný. Bude den ode dne lepší? No, snad. Tady v té úrovni, ve které jakoby byla, jako je fakt hodně špatná, no, to je. Jako pro člověka, který neumí anglicky ani slovo, tak je to samozřejmě dobrý, ale jako pro někoho, kdo to může překládat, tak si myslím, že jako zatím ještě ne, no. Jasný, páťáček. Tady u nás taky tak jako poprchává, no.
Tak autoquestu nám píšou co? Nemůžu s nima ještě pokecat? I don't see the point in question if he was only being used. He's not likely. Of course, that's not to say he ought to be released. He'll be spending a few long years in that cell. So you're the one. Well, go on then. Autoquestu máme ještě něco napsáno? No ale nic jako... Just piss off. Tak mám se podívat tady do té laboratoře? Tyba, kam až to vede? Dobře, jdeme dál. Newt liquor. What was the missive that just arrived? Oh, you know. The usual. From Vermont, bound straight for the archives. Not to be opened. Another one? What is the director up to? Well, never mind that. Did we get any other deliveries? Surely you're not expecting another one of your love letters. Why, just the other day, you were warned not to... You really mustn't be so imprudent. Nic důležitého, oni se spolu baví, co přišlo, že měli jakoby příkaz to neotvírat, jestli má přijít ještě něco jiného. Nic jako důležitého. Tady nic. Tady je komnata toho Fazeuse, jak je v tom kočáru. A nic tady nemůžeme vzít, jo? Nic prozkoumat.
Materiál stos. Sir, are you the Arisen? Aye? Then you must have been to the Argamon ruins. I heard a rumor that a Medusa was seen there. Is it true? Aha. Because if so, that means 'tis no mere creature of legend, but a monster as real as any other. Tak tohle je hodně užitečná informace. Percival jednak poznal, že jsme Ryzen, a jednak říká, že Agamemnon Ruins, což bude nějaký místo tady kolem, že tam někdo vydal Meduzu. Tak tam půjdeme. Zkusím dostat tu jí hlavu, aby jsme to mohli použít pro toho sochaře. Know you the legend of the hero Danaus? Well, one version of the tale, the legend is inscribed here. You must take it and read it for yourself, sir, seeing as you've witnessed a genuine article. OK. Jestli to máme přečíst. OK. Now I've lost the thread of my... I trust this shan't prove. Such quietude. Letter to Lord Phaseus. Ah. Dobře, tak jsme sebrali pár věcí jako užitečných, ale ne úplně k tomuhle questu, co teď děláme. Sebrali jsme tu nějaký důkazy, aby jsme se mohli posunout v nějakých jiných questech, to je fajn. No a co teď s tím týpkem? Jak mu mám nabídnout ten guidance, když on, vole, nechce nic slyšet? Jak bych se dostal tamhle? To je přesně ono, já jsem šel dělat quest a už jsem se zase ztratil prostě tady v průzkumu. No dobré, teď už teda back. Možná, že musíme jenom počkat. Nechat ho tady pár dní, vole, vyhnít. Třeba pak bude mluvit. A aspoň jsme lokalizovali, kde ta laboratoř je.
Já jsem sebral nějaký. Co je tohle? Jo, že nám to zvýší život, jasně. Soothing brew, že to je medicína. Že mám vyléčit silence. Možná, že proto ten týpek nechce mluvit. Možná, že jsme tam mít měli, aby jsme sehnali tohle. I ain't interested in talking. Understand? Na to my nemůžeme použít na něj. No, nic, s tím teďko neuděláme. Já už jsem se tady o týře naučil, že když něco jakoby nejde udělat hned, tak to chce většinou počkat, nebo nemáte tu správnou věc, takže jdu pryč. Tis good to be reunited. Tak. Lambert Palace. Ještě nevíme, kde je ta valej, co? Jak říkali. Kde by mohl být drak. Ale Flamebearer Palace to zní taky dobře, ty vole. Ale zase, abych nešel někam zbytečně, když se pak budu muset vracet. Co tu máme dál? Jo, už se máme vrátit zpátky za tím Svenem, aby jsme mu dali ten dopis. Dobře, dobře. Potom se máme přidat k tomu sochaři. Tak to bych chtěl nejdřív tu hlavu té meduzy. Zatím jdeme. Akorát teda... Kam jdeme, se musíme podívat. Tamhle. OK, takže vydáme se touhletou cestou. A ta nás tam dovede. Oh, what does this say? Let's have a look then. Co říká tohle? Tam se nesmí, jo? Jo, to je do té laboratoře jenom jiný vchod, jasně. Alright. My si nejdřív půjdeme promluvit s tím borcem na tom pobřeží, který v té laboratoři pracuje a měl by být schopný nám sdělit nějaké věci. Čau, Mončo. Čau, čau. Jak se máme dneska? Tak ještě bych rád dal... Tohle to dáme... Nože.
A jdeme na pobřeží. This place offers a view of the sea. I imagine we would not escape a plunge into the water's depths. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Well done. I grant your weapon a magical boon. The paths to victory are myriad indeed. That strategy never would have occurred to me. It is not what I expected. Tak musíme si zase dělat prachy, protože jsme včera utratili skoro všechny. Takže musíme sbírat, vyrábět, questit. Jasně, jasně. Jo, to nás budí kočky každý ráno. Až nás nebudou vodit kočky, jak nás bude vodit William. Ours is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. Dare I say it? We trounced our foe well and true. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Tak, tady by měl být ten borec někde. The fallen master, if ever your pack grows cumbersome, know that I would be glad to. I grant you lightning's fangs. Who are you? No, I'm searching for blue Come on. crystal shards. Find any? Jsem věděl, že byl dobrý kol si dát ty elektrické útoky. I am attentive and loyal, and prefer to remain. Well, have you found any blue crystal shards? Is that all? Still, I expect I'll find a use for them. Here, take your coin and be gone. 'Tis a god's sway. Well, to be precise, the crystalline substance from which 'tis made. On po nás chtěl ten modrý krystal, my jsme mu ho dali a on nám dal za to nějakou minci. My jsme se ptali, co to je. A on říká, že to je ta boží cesta, nebo aby byl přesnej. Takže je tam ten krystal, ze kterého je udělaná. Ze kterého se dělá. Crystals, anyone can attain the power of the Arisen. The power to command. However, small fragments are meaningless. They cannot contend with the Arisen's power, you see.
A že když s touhletou látkou si může každý na toho Erisena hrát, protože má tu moc ovládat ty pouny. Nicméně s takhle malým množstvím to samozřejmě nejde. Speaking of which, should you find any large fragments, bring them to me, won't you? A kdybychom našli nějaký velký fragmenty, že mu je máme přinést. Tis possible larger shards may have been mistaken for jewels and carried off by scavengers or collect. Mayhap one such as the Oracle or the Dragon Forged would be able to aid you in locating them. I can tell you no more than that. OK. A že ten orákl, ne... Dragon Forged, anebo Dragon Forged, to nevím, kdo. Možná nějaký, nevím. No, pomůžu je najít. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Tis possible. Mayhap one such as the Oracle or... Nás posílá tamhle, jo, prostě. OK. I suppose we might as well gather what we can. Máme jednu rybku. As a matter of fact, curious thing. One of my former masters chose to hire only women. I wonder why. Words worth hearing. Since times of old, remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Tak to je Dragon Forged. OK. Tis for ye to determine what that bond constitutes, be it a hapless fate or a curious boon. The Godsway. Forgive me. However, some years past, a sorcerer of Battahl... Dáme se ho na tu magii. Nebo na ten přívěšek. Faces, I believed he called himself. It appeared his intent was to alter the will of the world through mortal means. Perhaps there is some connection. Jasně, on nám říká, že prostě sorcerer z Battahlu, ten Fazeus, se o tyhle ty věci zajímal, že chtěl prostě ovlivnit cesty osudu kvůli tomu. Ye need not seek the make no still. I suppose after all. Now so it stands to read. A mockery of one perhaps. But the substance, worm's life, they retain a measure of draconic power. The dragon is the understand that it is a being as are ye. Now that the dragon, I am the husk, thus, such is the world's will. I dare say, then go, since times of remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Unmaking Arrow, ten bychom si měli sehnat, až na něj budeme mít. To se prodává tady za ty, jasně. OK. Then I bid ye farewell. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. Draconic Monsters. OK. Počkej, ale tak... počkat. Ty budeme mít možná nějaký schovaný v truhle naší, sakra. No to budeme mít určitě. Takže se sem pak musíme vrátit. Alright. A v questech teda se nám posunulo co?
Jasně, máme najít informace o těch modrých krystalech. Dobře. Tak to bychom asi mohli udělat. A počkat, nedá se tudy někam... Nemůžu nějak vylézt nahoru, abych to nemusel celý od to obíhat? No. Krása. Vyvolal jsem se lek. But at least I know I am up to the challenge. We must not let down our guard. Let our foes cower before lightning's crackle. To jsme si úplně netrefili. Necháme ho vydechnout, borce. Hand over your coin, and I'll let you alone. You're all out now. Hand over all the coin in the purse. No. Prepare yourself. I shan't allow any further harm to come to me. I cannot fall to power. Jsem rád, že jsem nám koupil tu novou zbraň. Ona je mnohem rychlejší, jako lehčí. A ty elektrické útoky od toho mage, ty nám taky hopnou. We cannot break it from this side. Really now? We've little need for a campsite at present. We shall be ill prepared for battle if we rest overmuch. This is my first time clapping eyes on such an item. Dragon's Gaze, I nice. expect my own master has yet to even discover it. Tak, chceme si kempnout a dát si třeba noc? I když něco hledáme, tak asi ne, co? To je na hovno. Sem nás to posílá, jo? Jo, tak to musíme zpátky do města. Proč se mi tam něco odpoje do píče? Tak, protože tohle to nazveme sem, to nazveme úplně na jiné místo, že jo? Vydržte.
Tak. No, protože my kdybychom šli tudy, přátelé, tak nás to veme sem nahoru. A to my úplně nechceme. Takže já musím běžet zpátky do toho města a pak jít prostě druhou stranou. No, tak, co se dá dělat? Tak jdem. Tady ještě nějaký vykřičník, jo? Co jsem tady myslel? Nevím, nezajímá mě to. Jdeme dál. Pojďme dále. A chest. I'll examine its contents, shall I? Tak, tu jdeme back. A common reward. Frustratingly so. We cannot expect gleaming treasures round every corner. Já vím. Ta stamina. To je pain. To je pain, přátelé, co? A dobrý, tohle mi furt přijde jako by lepší než včera, ty ten quest, jak jsme měli hledat to dítě, ty vole, skrz ty kytky, to byla fakt taková nuda pro mě, kurva. To mě úplně nebavilo, to je poje. Tohle je v cejku. Jo, počkej, teď jsme si akorát přeběhli sem. Takže když se teď dáme doprava a budeme se držet té cesty, tak to nás tam dovede. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. To mi tak vadí, že ta postava neumí udělat nějaký kotou nebo něco, ty vole, to je tak nešikovný tohle. Když máme ten štít, tak aspoň můžeme zbrzdit ten pád o ten shield, jo, ale jinak, ty vole. It shall be done. I am here to aid you, Arisen. Tak, dobře.
Bitter glares dog our steps wherever we tread here in Battahl. 'Tis clear its people hold no love for we pawns. Take heart, for we are fulfilling our duty at the Arisen's side. We have naught to be ashamed of. Tak já přemýšlím, jak to udělat. Nebude lepší si teda zajet za tím Svenem? Vzít si rovnou ty věci z té truhly, když už tam budeme, ať to máme dokončený. Beg pardon, sir, but... Je to pravda? If our destination is a distant one, travel by ox cart might be worth considering. Walking everywhere is certainly tiring. Tak co teď? Teď už nás tam vemeš? This ox cart's bound for the checkpoint rest town. Checkpoint rest town, ne? Tam chceme. Can't let you on till you've paid. Where are you off to? Excuse me? You're dead wrong. You hear me? Let my magics grant you an elemental boon. Well done. I knew you would prevail, Master. An ill-assaulted blow. Our foe is not yet routed. Outstanding. You're going to regret that. One might confidently call that a resounding victory. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. My bed is still waiting on that report. So, you seek to enter Battahl, I presume? I'll have to check your permit. Go on through. Děkujem. My musíme totiž zpátky do toho paláce za tím Svenem, aby jsme mohli dodělat tam ten quest. This ox cart, I'll not take you anywhere till I've had my due. Tak, děkujeme. What do ye want? Are you trying to piss me off? Out of the cart. It is a hobgoblin. Fire is not its weakness, but its strength. I grant you
lightning fangs. Where are you going? A jsme doma. Co to dělají v noci? I will protect you. Yes, master. I shall hasten to your aid. Have you heard tell of an ox cart travelling the roads? Honestly, I follow every... There's been much talk on But I've heard rather enough. Phantom Oxcard, jo, nový quest, ok. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Tak já nejdřív asi půjdu za tím Svenem. A pak rychle pryč, tyva. Už jsem si užíval, že už nám to zase jde pěkně, fakt tady to město, kurva. To je, vole, low FPS heaven. We shall remain here. Jestli mi ten quest teďko nepůjde dodělat, vole, řekne mi to, že mi ještě něco chybí, tak mi mrdne. Ale ne, jak je tam napsáno, že už bychom to měli nahlásit Svenovi, tak to už máme zajít za ním. Glad I am to see you well. I've been wondering how you were getting on. Have you learned aught of the intent behind that letter? Tak říká, že je moc rád, že nás vidí. A samotného zajímalo, jakoby, jak se nám daří. A jestli jsme se dozvěděli jakoby víc o tom dopise. Twould seem my mother has joined hands with a Battahl researcher to achieve her purpose. Že jeho matka se spřáhla s výzkumníkem z toho Battahlu, aby dosáhla toho svého plánu. Which, according to this missive, is to arrange things so that I might rule the kingdom. A že to má zajistit, aby mohl on vládnout království. But I don't understand. Vermont needs no consul. It's found its ruler, its sovereign, pretender though he may be. To say naught of you, does she mean to remove you and the false sovereign both from the picture? Is that what is meant by this tragedy? Určitě. No tam čte plány o tom, že by ta královna chtěla odstranit nás a toho falešného sovrana. Je to tam popisováno jako tragédie. It is a frightful thought. Yet we are in a much stronger position for having learned of it. You've my gratitude for this. I now know what 'tis I must do. Že nám moc děkuje a jsme mnohem silnější díky tomu, že tu informaci máme. Že jsme se jí dozvěděli. A díky tomu on teď už ví, co má udělat. OK. Tak jsme sem zbytečně nešli, to jsem rád. 20 000 nám dal borec. Ty vole. Tak to díky. Tak to díky, příteli náš. To je hajzl. Já jsem si říkal, co to je.
Tak dobře, zpátky domů. Tak co tady ta panička v tom bordelu? To byla taková zajímavá postava. A za ní zase zkusím zajít. Ale kde byla? Hello there. Still, since you went to the trouble of visiting me, it came by way of a client, a merchant who owns and operates ox carts. As she would have it, there have been sightings of some sort of phantom ox cart in the dead of night. Taky nám říká o té Phantom Ox Cart, která byla viděna v noci. Strange, isn't it? Phantom or not, I can't imagine what they must be carrying to brave monster-infested roads. Apparently, it makes its appearance just after sunset as the sky begins to darken and has a caged wagon in tow. Že ten vagon vždycky vidí, když jen co zajde slunce a má caged, vole, jakoby vagon ve tvaru klece za sebou. As someone in Táhne. the same line of business, my client said she's ashamed to know that one of her fellows is involving themselves in illegal dealing. That said, I've not set foot outside the capital. It was news to me that passenger ox carts don't travel at night. Well, that's it for the rumor. I suppose you'll be on your way now. Aha, takže jo, řekla nám něco. Ona jak má ten bordel, tak slyší občas nějaký drby. Takže nám řekla takové informace o tom povozu mystickým. Tak jo, to bychom mohli jít vyřešit. Co? Tak jo, takže jdeme do baráku. A vyrazíme ven. Večer. A Brady School jsme dělali před chvílí, takže to teď znovu dělat nemusíme. Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. Aye, got some much appreciated. You're the Arisen, aye? A personage of great esteem is to return from Battahl to Vermin. I speak of Sir Augustin. He is a noble and the leading voice of opposition against the Queen Regent. Your aid is requested in guarding his ox cart as it travels the high road. As a potential ally to your cause, 'twould do you no favors if he were to come to harm. And bear in mind that this is a matter. Jo, nám říká, že jeden prostě noble chce, aby jsme mu uchránili povoz. You have your orders. Read them and follow them. Perhaps we ought to hurry, lest we arrive too late to be evade. No jasně, no. Tohle bychom se měli zúčastnit rovnou. On tady má příběh, že Boris tady jakoby vede... Ty vole. Spojenec tady vede jakoby spiknutí proti tí královně, takže je to vlastně náš kámoš tady z toho ohledu. Tak chce, aby jsme mu ochránili ten Oxcart, takže... Tak to jdeme asi rovnou. A mám si přečíst ty rozkazy? Jo, a to je jenom jakoby prostě, že nás povoluje do té mise. OK, tak jdeme rychle. Počkej.
Our hero oft forgotten by history. Ještě bych se mohl podívat, kde to je, že jo? Jo, až tady. Jo, tak to musíme na ten checkpoint. OK, já jsem zaběhl na záchod, hned jsem tu.
Alright. Nějaká zima do piče. Tak, dobrá. To znamená, tady ten quest musíme jít udělat přednostně. Že ten bude určitě taky časově omezený, vsadím se. I to říkali ty naši společníci. Oni dávají takovýhle kýčka. Tak. Není tady jakoby, že by byl časově omezený, ale stejně ho budeme udělat první. Tak. Takže jedeme. It's this way. Apologies, but An ox cart ought to make our journey easier. Fewer monsters are to be found on the main road. This ox cart will not take you anywhere till I've had my due. Takže jo, tady máš. To dneska cestujeme jak blázni, co? No, je to třeba. Je to třeba. I suppose we might as well gather what we can. about time you showed up. We've been waiting for you. Že nás čekali a bylo na čase, aby jsme přišli Our už. mission is simple. Sir Augustin will board the ox cart. We must safeguard it from would-be assailants till it reaches its destination. Jasně, náš úkol je jednoduchý. Sir Augustin nasedne tady do toho kočáru a my ho máme prostě bránit, aby byl v pořádku na své lokaci. See to it that none approach. The Queen Regent's supporters will come for Sir Augustin's head. Of this, we can be certain. Jasně, on se bojí hlavně toho, že ty lidi od té královny na něj zaútočí, že ho budou chtít mrtvýho. To je jasný, když vede proti ní kampaň. Nebo kampaň, spouru, dejme tomu. What was that sound? Who's there? Hold a moment. I'll be handling Augustin's escort from here. Hele, to známe. Foul brigand! We shan't allow. There's no need for theatrics. I know. Ah, here's a surprise. We met at the tavern, remember? Ragal říká, že jsme se potkali v hospodě, jestli si vzpomínáme. No jasně, včera, v tom Battahlu. Ne teda v hospodě, my jsme se potkali, možná to bylo u hospody. Ale včera, jak nás v té přesle, tak on se tam zjevil. Warning, cuz this craven isn't worthy of your trust. A říká nám, že jim nemáme věřit. He speaks madness. Subdue him at once, ere he injures our noble charge. Why, if 'tisn't Sir Ragnall from the tavern. Now two parties ask our aid. But which? You would betray me. Have you lost all sense? You believe me then? No jasně. Měli jsme si zvolit stranu, tím na koho zaútočíme, a já věřím Ragnallovi rozhodně. That's a bit of a relief, actually. Thanks. I grant your weapon a magical. Tak pojďte si zalítat, hoší. Curse you! All that planning and for what? No, takže to byli sráči. Falešný. I appreciate the confidence, cuz it was a welcome surprise. A děkuji nám, že jsme mu věřili. But I Že to can't bylo linger here, příjemné I'm afraid. překvapení. My apologies. Follow after me if you can. Succeed, and I'll share the truth of all of this. A že máme jít za ním, jestli můžeme? I shall stand by you, master, whatever you decide.
'Tis a glad thing we rested when we did. We must not let down our guard. Jak jsou to schovaný zmetci? I'll hold the enemy in place. I concur. Then I shall remain by your side. Ty srač? We achieved remarkable synchronicity. Let us aim for greater precision with our next attempt. Guerco Cavern. 'Tis our first time in this place. We would do well to be wary. Keep stout of heart and clear of mind. Master? Master, can you hear me? Are you unharmed? Pray seek an exit. I shall search for a way to rejoin you. Že budou hledat cestu, jak se k nám připojit. We meet again. Oh. Oi there. I take it you lost your footing as well? A zdraví nás znovu a předpokládá, že jsme tam uklouzli stejně jako on. You seem to have fared better than I did. I took the fall for Augustine, only to find myself waist deep in monsters. Still, so long as he escaped, I'd wager that makes this a job well done. Je to zajímavý, no. Je dobře, že jsme mu věřili, protože ten borec, co běžel s ním, tak to byl ten Augustin. On padnul, aby se on mohl dostat dál, takže v pohodě. Speaking of, I was to tell you the truth behind all of this, wasn't I? Že nám slíbil, že nám řekne pravdu ohledně I'll be tohoto glad to všeho. oblige you, of course, but we ought to get moving first. What say I explain while we search for an exit? A co kdyby nám to jako všechno vysvětlil zatím, co budeme hledat východ? OK. Time to get to work. All right. Dobré. Ještě jsem se nějaký ty lektory s sebou vzal. Not bad. From what I've seen of your skills during that mess in the tavern and today's business,
I can say you're really something. Podle toho, co viděl před tou hospodou a teďkon, tak And my word že se ought o to sebe carry umíme a fair postarat. bit of weight, considering my reputation as a warrior of unparalleled skill. Turns out, as a sellsword proves himself, the list of those who can afford his services grows shorter and comes to be written in finer ink. Makes for a duller life, though I can't say I've any complaints about the wage still. I hunger for a real battle. I'd not say no to a fight with you. Let's have at it when I'm all healed up, eh? Mayhap. I'm not sure what's brought me. I suppose I'll have a few drinks. That escort mission was a trap concocted entirely. On se bavil jenom o cestách válečníka a tak dále, a že bychom si někdy měli dát přátelský duel. Až bude vylečený. Že nám možná v tom ani nedá na výběr, prej, jo? Jasně, a že ta mise s tím escortem, že to byla prostě past. Že nás to mělo jakoby pošpinit. Augustin is no fool. He had his doubts about his summons to Vermin and hired me to watch over him in an unofficial capacity. Ale ten Sir Augustin měl svoje pochyby o tom, že ho svolali do Vermontu a proto najal tohohle Ragnála na tajňačku, aby na to dohlídnul, aby na ně dával pozor. I found your name, but 'twasn't on the list of hired guards. Oh no, rather your name was on the list of persons to be on guard for. Jasně, prostě to byl s kým. In short, you had been called in to act the part of the culprit. Mark my words. If you'd carried on with them, Augustin would have been slain and you would have been held responsible. A že kdybychom se rozhodli věřit spíš jim a ne tomuhle borcovi, tak by nejspíš Augustina sundali a hodili by to jako na nás, že za to můžeme my. Což je docela chytrý, ty jo. Nazdar, Mike, nazdar. Nazdar. Jak se máte, jezinky moje? Jak se všichni máte? You'd not have stood a chance against all that if it hadn't been for me. Methinks I've earned my pay this time. And then some. I protected my charge and got you away from the scene without your being branded a murderer. Now all that remains is to escape this place. I expect still. I've got to wonder where this craven plot came. One thing's for certain. On jenom říkal o tom, že díky němu jakoby jsme z toho vyvázli, že si zaslouží tu svůj, jakoby ten svůj plat, co dostane. But why? 'Tis not as though you're the arisen true. What? You are the arisen. Aha, on nevěděl, že my jsme ten pravý Arisen, tak se tomu teďko diví. Tis a small world. Že je to malej svět. You've piqued my interest even further, cuz. A že teď ho zajímáme ještě víc. I've no business here. Right, let's press on, judging from the flow of air here. Why question the... Takže jdeme zpátky, odkud jsme přišli, jo? Nebo co? Protože tady, vole, žádná cesta pro nás není. Jo, tudy. Jasně. Tak to je dobře, no. Ještě jsme to nepostrali, protože proti té královně potřebujeme co nejvíc spojenců. A tohle by pro nás nevypadalo dobře. At least you made it out all right. Don't worry, cuz. I'll be fine on my own. After all, I can't afford to die here. We haven't Že nás ta cesta oddělila a že se o sebe postará, že se nemusíme bát. Že se znova uvidíme. And when we do, you'd best be ready for the fight of your life. A až se příště potkáme, jak máme být ready na fight našeho života. OK. A za chvíli máme 30. We are reunited at last, Master. I do hope you encountered no trouble in the cave. Our task is complete. Tak, výborně. Quest máme hotov.
Dneska progresujeme dobře a za chvíli ten level 30, z toho mám radost. Už mě baví jako o něco víc to povolání toho Spearhanda, ale ty vole, furt mi tam něco chybí v tom prostě. Nějaký dobrý dodge nebo něco takového. Co je to tady? Arisen, are you all right? Well fought, Arisen. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. Outstanding. Let my magics grant you an elemental boon. Tak budejte. My thanks, sir. For you. Není to co. Tak. Teďkom po nás chtějí co? Jo, to je to s tou sochou. Ale to já chci ještě počkat, až budu mít hlavu té harpie. Tohle jsem mohl udělat. Nechat se štípnout tou osou. Kvůli výzkumu. Jenom je teda blbý, že jsme tak jakoby na půl cesty, sakra. No zpátky do města asi už nepůjdeme, ne? To není třeba, do truhly se dostaneme i klidně tam z další hospy. Takže půjdeme asi pěšo, no, co nám zbývá. Do checkpointu, odsaď si vezmeme kart do Battahlu. Battahl, jo. Já mám ve streamu napsané jenom Battahl. To nevadí. Tak, dobrý, najdem. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Tak pojďme ho zkusit, kurva. Ale ten útok, jak ty draci vyskočí do toho vzduchu a pak vám dát ten insta-hit, ten jako je divný. Na to už jsme umřeli tolikrát. Ale budeme ho sundat, ne? Jenom si na to dáme pozor. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead. I suppose we might as well gather what we can. "'Tis a chest. I shall take a look inside." Drake! Ice is our ally against such fiends. I grant your weapon a magical boon. Douse the flames before it is too late. Well done. Seems we have enraged our foe. Its heart is most vulnerable. Stilling its pulse is no mean feat, but it can be done. Now, while the heart is exposed.
Bacha, bacha. No tak, já nemůžu nic dělat, hro. Pojď, ať to stihnem, pojď. Magics are at your disposal. Wait a moment. I grant you lightning strikes. What has stricken you? No nevím, jestli ho dáme. Parchanta. Já už moc věcí na léčení nemám. Jsme moc nevzali, jo. Zkusíme ho párkrát. Tam je jediný průser, když nás takhle jako dupne, no. A taky ty vole teda asi potřebují plný HPčka, no. Tak jo, tak si pojďme hezky se... Master, if ever your pack grows cumbersome, Ne, si hodný. Sedneme si kohní. A pak se taky musíme vzít lepší pauny, no, protože máme o pár levelů níž, jo. Já přemýšlím, jestli to neudělat rovnou. No, teď ne, vole, že jo. We've little need for a campsite at present. Let us return once we've grown tired from our labors. Ale připomeňte mi to, až budeme zase ve městě, ať si vyměníme pauny. Uberu, no, jakoby je to takový, nevím, trošku to tam překáží, jakoby, jo, přijde mi to jak prostě, já chápu to, že prostě když nemáme staminu, že to bude chvíli trvat, ale já kolikrát fakt na té zemi nemůžu dělat nic, je to takový až jakoby neherní, jo, že tam prostě ležím jak kripl, fakt jakoby několik sekund, no. A třeba je to jenom o zvyku, třeba je to jenom, jak nejsem zvyklý tady na to ty bry, třeba se to lidem jako běžně nestává, takže těžko říct. Každopádně, uvaříme si tady nějakou chálenku. Not like a feast to get you ready for bed. Good sleep is the key to a good adventure. Tak, dobrý. Teď jsme trošku víc ready. Ono by to chtělo, jestli vzít třeba, když jdeme na takovýhle draka, tak by si změnil tým. Vzal by si třeba dva variory a mage na draka. Nebo třeba hodinu čišníku, nebo něco takového. Mayhap you will think this a trifle, but ours is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. Where the Saurians? Fire's fury shan't be of aid against this foe. I grant your weapon a magical boon.
Ty vole, on už tu není, ale. Jak jsme udělali ten kemp, tak on odcestoval někam. Jo, tamhle spí. On tam spí. No to je hustý. Já nemůžu dělat nic. Já jsem tady sekl, kurva. Přeruš to, utíkej. Ty vole, tady s tím nemůžeme nikdy nic udělat, to ta hra fakt nemá dobře vyřešený. My aim is
hrou. Let my magic sparkle with elemental boom. Ty vole, já nemůžu dělat nic. Už si nemám co brát. No tak. Ty vole, tohle je hrůza, ale. Mně se ty souboje tak líbily, ale tohle je tak strašně hloupý. Už jenom kvůli tomu, že ten hráč to může řešit jenom tak, že jde do inventáře a lupne si nějakou, vole, nějaký léčivý ten, jo. No já už nemám ale čím se léčit. When enraged, this creature is capable of calamitous strength. We ought not to provoke it. How are we meant to attack it without that? How might I be of aid? Thank you, Master. I only hope I did not. My curative magics are at your disposal. Já už nemám moc životu, no, abych se k němu přibližoval, to je na piču. To není moc zábavný fight, sakra. Ale tohle mi hodně pomohlo. Not right now. Yes, Master. I shall hasten to your aid.
To se fakt hodilo, ten item, co jsme si sebrali. Viděli jste to nám bylo schopný jako celý život vylečit zpátky. A to jsme přesně potřebovali. Ještě jsme to v tom inventáři měli. Nejde na něj vlézt? No, jasně, že jde, ale jakoby... Tady u těch sviní se chceš zaměřit hlavně na to srdce. Tomu dává větší damage. Navíc některý ty draci, když na ně začneš lézt, tak začnou hned lítat do vzduchu a schodí tě, no. Ale teď už třeba na něj lézt může, už mám jakoby zase zpátky health. No tak... Ice is our ally against such things. Have we any means to kill our enemy? Leave an opening. Focus your attacks. Strike fast and true, and our quarry shall fall. We've got this chance to strike it. Tak. Ten byl těžký, ty vole. Ten byl těžký. Svin. Ale dobrý, máme ho. Super. Tak jenom to chci zasekem, protože jednotka je z toho celá, vole, rozdrasená. Ale mně se nám to povedlo. Jo, oni naštěstí ty savey jsou fakt v pohodě. Já jsem teda neměl zatím smůlu na to, že by se musel někam vracet nějak dlouho, vždycky to je před tím fightem. Takže, na pohodu. Rotten, no tak to nechcem, ale. Now we've the vim to tackle the day ahead. Tak. Výborně, tak já se vám zorientuju, kam vlastně my míříme. Jo, tady na tu cestu se napojit, pak jí tou hlavní. Jasný. No, těžký fight s tím rakem. A ty pytlíky šedivý, ty si teda kurva budu schovávat, protože to je schopný vám jakoby ten život dát zpátky, i když už ho máte jakoby vyčerpaný, když už ho máte nevyléčitelný, jestli víte, co tím rozumím. Tak, váha v pohodě. Here we go again. We must focus on fighting whatever our discomfort. Já nemám staminu vůbec. Of course. Focus your strength, Arisen. Myslím, že když už se blížíme na level 30, tak už by to mělo být tak, že ta stamina by neměla už za stolik překážet. A přijde mi, že to je furt stejně jako na začátku, že se prostě ta postava s tou staminou nikam neposouvá. Dare I say it? We trounced our foe well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Let me get that. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out and mark them on your map. Netřeba. Ale co vy, Joši? Prasa tomu ubližujete?
Protože u těch fejtů s těma menšíma monstrama, to zase tak zná není, protože tam neležíte na zemi jako kokoti, ale fakt u těch velkých, ty vole, tam bych to vymyslel nějak trošku jinak, dal bych mnohem delší čas prostě pro toho hráče, rychlejší čas, ať se zvedne, nebo tohle, nebo ať může prostě uskočit, nebo něco, prostě. Tak jdeme správně? Jo. Děkuji, Mončo, děkuji. Zvládli jsme to my. My všichni. Hele, to prostředí, to nevím. To možná... nevím, kolik jsi viděl ze streamku, jak často jsi koukal na Dragon's Dogma, ale to prostředí se mně třeba jako docela líbí. Jako nemáš na každých 20 metrech nějaký vole chrám zajímavý nebo něco, ale jako působí na mě jako přirozeně ta krajina, víš? Takže s prostředím jako problém nemám. Já mám spíš problém s tou staminou, no. A při tom, že při těma souboji s těma většíma monstrama, když nejseš warrior, který může hodně věcí řešit s tím štítem, tak ty vole jsou tam taky momenty, kdy... nevím, no. Kde jakoby těžko něco uděláš. No to je dobrá zpráva. Za chvíli máme Sparehanda na max. Shall we search for a path to lead us to it? Well forced, Arisen. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. A result to be proud of. Jo, ty dávali. Máte zač? Well done, master. Já totiž nemůžu ani vystřelit to, abych je takhle zpomalil občas. Pojďme dále. Tis a glad thing we rested when we did. We must not let down our Na stejném místě? Hele, ani ne, ono třeba, ta prostředí se mění tady v té půlce, co jsem si všimnul. Tak, počkej, můžete nějak ukázat, kurva? Jo, tady jsou takový jako spíš, tady jsou spíš takový říčky, řeky, tady už jsou takový jakoby hlubší lesy, jeskyně a takovýhle věci. Tady začíná spíš takový skalnatý povrch. Tady je poušť. A dál nevíme, takže od toho Battahlu už je tam i změna, jakoby, co se týče toho prostředí kolem. Ale to je dobrý, jako to může vynést do toho vzduchu. To mi líbí. To dává dobrý šlehy.
Venku je zima, kurva. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Fakt jo, fakt tě ten Ronin zaujal, tyjo, tak dobrý, tak aspoň někoho. A ta krása už je lepší, musím říct. Na začátku to nebylo nic extra, ale teď jak už máme skoro na max odemčenou, tak to má dobrý skvělý. I se mi líbí ty animace s tou stavkou. Jsou tam třeba animace, na který by se nám hodilo spíš kladivo, ale je to málo kdy. Většinou jsme schopni všechno jako vyřešit bez problémů. Only nobles and merchants are worth the trouble. Jaký žebrák tam. No dejchej, kamaráde, dejchej. Tak a jsme tady. As a matter of fact, every master I've ever served has favored different tactics. One party I joined consisted only of ranged specialists. Each to their own. So, you go on through. No myslíš ten Ronin? No já bych řekl, že to je i spíš tím, že se tam hodně jakoby opakujou ty questy. Víš, že je tam 80% questů, jdi, sundej týpky, sundej hlavního týpka. A pak znova. A ten výkon trošku, no, ty FPSka. Tak, tady si můžeme zavolat Káru. Já se s typou nevyměním až na ty 30. You looking to join? If our destiny... This ox cart's bound. Want on, you'll need to pay up then. Time to hit the sack. I'll drive this cart till I retire. Very well. I shall return. Tak, a je to. A svazem se. Já jsem koukal akorát chvíli na Maziho, jak to hrál. Ten z toho moc nadšený nebyl, no. A tak ten nebyl nadšený ani z tohohle. Řekl lidem, že jim to ani nedoporučuje koupit.
Což jako asi je skupina lidí, který to nesedne, ale to já si myslím, že to je prostě dobrý RPGčko. Jenom trpí na pár takových designových rozhodnutí, no. Nešikovných. That's it. I've had enough. This one shakes. I grant your weapon a magical boon. I can't imagine we're in need of a campsite just now. We shall be ill prepared for battle if we rest overmuch. My talents lie in combining materials, and I'll... Tak, jsme na místě. Výborně. Tak pojďme udělat quest. To by nás mělo lupnout na level 30. Pak si vylepšíme vybavení. Možná se nám, už budeme mít vymaxovaný i toho sperhenda, takže přiřadíme nějaký nový skilly. Vyměníme póny. Zajdeme si koupit za tím borcem za ty krystaly ten šíp speciální. Tak, tady se máme nechat štípnout do té vosy pro toho borce, pro ty vědecký učili. I doubt ice will be of any use against it. No, the risen has been poisoned. Už to máme. Pojďte to dobojovat. Strike me if you can. I grant you lightning strikes. Kam jdeš, vole? So close a call offers no solace in victory. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Tak, dobrá. To bylo easy. Teď zpátky za tím borcem. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Počkej. Jo, my se musíme dostat tady na ten mostek. Já rozumím. Čau Tome, nazdar. Jasný. Jako není to úplně dobrý to pít, jako hele, to jako, to se shodneme, no. A já mám tak občas na chuť, no. Hang in there, master. I'm coming to assist. To víš, a váha? Ale já mám většinou kolem takových 103 kg a teď mám nějakých 97, takže jsem vlastně jako pár kileček schodil. Ideální váhu, když mám, tak je těch 95, no, když trošku posunu. Come, allow me. Let's see here. Pupils dilated, tongues.
On zkoumá ty naše příznaky, to, jak nás to otrávilo. Splendid! I dare say I've learned all I am in your debt, my friend. I have put this task to me. A že je to naším že je naším dlužníkem. Nečekal, že to jako splníme, protože už o to žádal spoustu lidí, ale my jsme první, kdo to udělal. My research bears fruits. Now, on to your next task. I would have you subject these magnificent creatures hunting. Hurry along and return. Tak teď se máme nechat otrávit dalším jedem. There's a ladder here. Dobře. Excellent find. A z toho by mohl vylézt nějaký zajímavý jakoby výsledek z těch questů, takže proč by ne? Tak, ty by měly být jaký kousek, ne? No jasně. Tak jdeme. Akorát asi ne tudy. Sunset draws near. We shall have to rely on our other tady senses, tu něco stráží. as the darkness robs us of our sight. Je jich tu docela hodně, co? Co to bylo? A zase roll, nic nemůžu, nic. Až teď. Haló, pomoc? Dobrý. Díky jednotko, jste mi velmi nápomocný teď. Si musím vyrobit nějaký ty nový kurva lektvárky. No já prostě neudělám nic. Nic. Tohle je prostě hloupý. To úplně vypadá, jak kdyby jakoby se to zastavilo, ten vývoj tady v tom prostě, že to měli vyřešit do tohohle a říkali si, no a pak ještě musíme vyřešit, když ležíš na zemi, nemůžeš nic dělat a prostě už se k tomu nikdo nevrátil. Tak, no protože oni nemůžou skočit dolů, no, oni jsou jak vole postižený v tomhle. A tohle to mi třeba i vadilo v tom Balduru, že jsem musel nějakým způsobem furt dostávat tu moji jednotku vole dolů ze skal nebo takových sraček, no. Takže tudy. Teď skočíte tady, jo? Zvládneme to, parto, co? Výtečně. Všichni hezky, ano, bacha, ať se nezvyknete kotníček, ano, pozor. Daenerys se nějak nechce. No. Tak je noc. To vůbec nevadí. Já totiž fakt nechápu, proč tady prostě nefunguje dodge nebo dash. Pro ně je dash jako to, že zrychlím a že odběhnu pryč. Možná to umí třeba jenom Thief, že to umí jenom specifická klása. Že tady prostě není dodge v té hře, prostě tu není, já nemůžu uskočit. Nebo třeba jenom když je útok, počkej, ukáž. Počkejte, nech to. Pojďme si zapnout lucernu. Jo, tohle to se mi taky líbí, že tam je tenhle ten element, že můžeš těm monstrům prostě něco useknout. To je fajn.
No hele, s tím štítem samozřejmě se můžeš krejt a tak dále. Já jsem hrál právě původně Warriora, ale teď hrajeme tu klásu, která se mi právě líbila, víš. Která štít nemá. Ani nějaký jako pery, nic takového. Já mám tohle, že je můžu jakoby zastavit, když ke mně třeba běží. Ale prostě já nemůžu dočnout, já prostě nemůžu uskočit a to je prostě kravina za mě. To by tam být fakt jako mělo. No jo, schválně, třeba ten sliz? Ne, prostě nemůžu. Nejde to. I should be glad to assist you, Arisen, are you all right? Oily slime. Tak, tamhle bychom se měli nechat od té harpie, nechat jebnout. Avoid flame at any cost, Arisen. Doused in oil. Doč? Ne, ani při útoku to prostě nejde. Nějaká jeskyňka, jo? Já teď jsme na misi. Tak. Je to tam. 30. Ale fakt tu staminu máme furt terrible. No, ona je otázka, jestli se tu nevyskytují jenom jako... We are none of us alike in vocation. Our Přes respective den. abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Harpie tu asi v noci nebudou. Tak pojďme prozkoumat tu jeskyni. Oh. Třeba What to does bude this say? nějaká velká Let's sevině. have a look then. Co tady něco napsaný? What does this say? Kde? Nikde? Hledat to nebudu. OK. I never would have expected to find a cave in a place like this. It is an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. Jo, něco tu chodí. Our foe has been knocked off balance. Grab hold and drag it to the ground. Focused attack will end this foe. One of us has been poisoned. No, ale no tak. Jsem chtěl vést na koule. Well done. Let thy magic grant you an elemental boon. My curative magics are at your disposal. Wait a moment.
Máme staminu. Ještě jsme se klídali. Má tuhej kořínek, to je. Dobře odskočil. Ta kamera je úplně crazy, ale tady je to. Tak mi pomozte, jednotko do piče. Trošku nic nedělej. Halo? Děkuju. We must not give them a chance to recover. A focused attack will end this foe. Let our foes cower before lightning strikes. Jsem byl na hlavě a najednou jsem na kolenu. When enraged, this creature is capable of calamitous strength. Not provoking. How are we meant to attack without anger? Tady se mu to nelíbí, to je to místečko. All together now. We'll attack as one. Strike fast and true, and our quarry shall fall. By your leave. Jaká zbroj z něj vypadla dokonce. Alright. I've a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment. I can even mark them on your map. Dobrá. Tam je totiž pak problém jenom, když jsou ty fighty v nějakým takýmhle hodně úzkým koridoru, tak pak tam ta kamera trošku kravne, no. Indeed. Let us know if we can be of assistance, Arisen. Ale furt mě baví takhle na ně šplhat a jebat je tam. A na to nejvíc uspokojivý to musí mít ten thief, ten zloděj. Jak má ty díky a všechno, ten na to přímo udělaný, no. Ale je dobrý, že to můžou udělat i ostatní klasy, že to není prostě omezený jenom na tu jednu. Hang in there, Master. I'm coming to assist. Jo, pojď. Tak, už se nám bude hodit si zakempovat. Ale měli bychom toto vyčistit. Nejdřív. Understood. Poison ought to be cured with all due haste. I grant your weapon a magical boon. We are to retreat, then? Let us defer to the Arisen's judgment. Right you are. To má dobrý armor. Generzvor.
Hej, tak už cípni, ne? Tak. Musíme kempovat přes den, aby tu byly ty harpie. Tak můžeme progresnout v tom questu. Zároveň se vylečíme. Čáko Skyrim? No tak jasně ne. Už před dlouhou dobou, no. Hele, vím, že má češtinu, díky za info, ale ještě je špatná. Indeed, you are correct. Koukal jsem na ní, ještě je to fakt nic moc. Takže zatím radši překládám já. Aren't we to be allowed a moment of repose? We'll make them pay for standing our moment of repose. Dobře. Já se nemůžu dělat. I knew you would prevail, Master. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not more the result to be proud of. Arisen, to me. I shall heal you. Hold me, please. I did my best. You can count on me to fly to your aid in your hour of need. Jo, oni nám ho zničili. Když nás také napadnou, tak i když je sundáme, tak oni nám ten kemp jakoby zničí. Já si musím koupit nový camping kit. OK, no. Tak jdeme fajtit, než bude ráno. Tak nějak zabijeme čas. To trošku mysli. The enemy retreats. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? You're looking well, eh? Would you lend me your ear? Já zvláštně, proč tam tak někdy v těch dopisech, když ty postavy umí mluvit. OK, máme ho někam doprovodit. No, k městu. OK. Tak pojď. Tak pojď, frajery. No a ono už ale za chvíli bude možná den. Tak to bych tady mohl chvíli s ním počkat. Asi jo, no. Chvíli počkáme, rovnou se necháme usnout do té harpie a budeme to mít dva v jednom, ať se sem pak nemusíme vracet zpátky. To by bylo zbytečný. To by bylo přece zbytečné. Co přátelé? I'll collect that. You needn't trouble yourself. Tread carefully. There is no telling what might lurk within.
Try not to lag behind or stray too far ahead, lest we lose sight of each other. Jak jsem spadl ten. You have my protection. Let my magics grant you an elemental boon. Now, what might that be? We ought to take a closer look. 'Tis hard to find my footing in this darkness. I should be glad to assist you, Arisen. No pojďte ne, ty vole, bojem. When their skulls are smashed beyond repair. Well fought, Arisen. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. A result will be doubtful. To už jo, lež moje frajere. As the Arisen commands, so must we abide. Show some haste. Walking bones. Holy attacks will serve us well here. Je jich tu vela. Je fakt ještě další, jo. Tak to už snad byly všechny, ne? Ještě tohle sta? To bylo dobře? Ne? Jo, jsme heavy.
Methinks this can only be destroyed from the other side. I'm not altogether happy with this. I'm coming, Master! You must remain calm, else all will be lost. Let our foes cower before lightning. What has stricken you, arisen? Já nemůžu nic dělat. To je strašný, tohle ten pocit, vole. Then I shall remain by your side. Chce nás vyhýlit. Pojď no. Je. Co se děje, děvče? Tě potřebujeme tady dole teď. A co dělá jako nad náma prostě? Tak snad jí to nějak teleportuje nebo něco. Jo. Díky. A wake stone, arisen. It harbors the power to bring the dead back to life. A fine prize. We must think very carefully before using it. I can scarcely see a thing in the smoke. A už bude i den, si myslím. No jasný. Tak konci se beru tam na to. Now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own. Tak, výborně. Tady máme hned harpy. Tak pojď mi ji dát. You remain level-headed. One of us has been poisoned. No tak, jsem dal své příkaze, čekej. Výborně. I grant your weapon a magical boon. Výborně. We've got them on the run. 'Tis the mark of a champion to prevail to range. Red wolves, we're being hunted. Ach jo, proč nám ten wolf zůstal pozadu? Battle is best avoided here. Ach jo, teď musím jít toho vola znovu hledat.
Já si taky totiž myslím, že je strašně velká chyba, že vám to neukazuje třeba na té minimapě šipku nahoru nebo šipku dolů podle toho, v jakým je to patře. Ten quest nebo ten objekt toho zájmu. To je taky, vole, za mě jako fakt. Je on je mrtvej. Aha. Ještě, že můžu oživit. Tak. No! The Arisen has been poisoned! Že já tu nemám nikde ty moje pouny a umírám. Ty vole, to je zase Pepega Fest tohle z toho, kurva. No, mě to tady sunduje, já to můžu dělat znova. Proč tady nejsou ty pauni? Pojďte za náma, vy kriplové. Ach jo. Tak. On se mnou nejde, ten typek prostě. No konečně, ale... Tak. Výborně. Jsem je trošku chvál, že to AIčko není tak špatný. Tyhle, to AIčko je docela terrible. Tak, jak se sem dostali oni? Oni se propadli skrz tu děuru, jo? Mayhap you will think this a trifle, but one master I served was quite the carefree soul, shunning armor in all. It is hard to find my footing in this darkness. Tak pojďte, pojďte. Tak kudy jsme kurva šli nahoru? I shall do as you say. Ale zvláštní, že dneska nám nefunguje to, že nás třeba zavedou na ten quest, že ví tu správnou cestu. Dneska, vole. Tak, výborně. Frajera máme sebou, teď můžeme jít konečně back. Tady z toho prokletýho místa. Tak, kudy to budeme mít nejkratší? No! The Arisen has been poisoned!
Battahl, let my magics grant you an elemental boon. Tak a běžíme zpátky do města. Ale ne, teď ne. Get back here. S tebou nebudeme bojovat, Griffin, nezlob se. You keep your life, and I take over. Very well. I shan't allow any further harm to come to you. Máme ten poison efekt od té harpie. Takže chceme jít co nejdřív domů. Nebo do města. My zase nemáme toho týpka, on zase umřel, mi chcete říct, nebo tam likviduje ten Griff. Tohle mi připomíná včerejšek, no. Jsou tu některé věci, co jsou pruda, musím říct. Fakt jako dost. Jo, on je zase dead? Není, tak proč jsi nešel za mnou, ty idiote? We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. No pojď, pojď. Tak dobrý, to jsou 2 questy v jednom. Já sem zajdu pro něco k pití. Dejte mi minutku. Taky mě napadá, že si musíme do zásoby nafarmit nějaký ty suroviny na takový ten šedivý pytlíček, jak nám je schopný doplnit ten život i na tu hranici, když jsme neměli žádný odpočinek. To si musíme k sobě kurva sehnat. A těch máme muset třeba volet 15 aspoň. Nebo já tě nechám vydechnout, já vím, jsi otrávený od harpie. Budeme hezky v klídečku. Nejdřív teda doručíme toho borce na to místo, kam chtěl. A že furt netaháme s sebou. Už nás dneska zdržoval dost. Tak pojď, frére, pojď. Much appreciated. Take it. It burns a hole. Let our foes cower before lightning's crackle. Tak cože nám to dal? Ani jsem si nevšiml, co nám to dal. Asi nějaký maso, co? Jste viděli vy. Dobrý.
Remarkable. Yes, indeed. The Tak toxin on is zase making říká, fine jako zkoumá ty progress. efekty toho jedu. Let's see here. Co nám to dělá. Elevated temperature, peeling of the Zvýšená skin, teplota, pupils odlupuje se unfocused. kůže. Ty vole, samý příjemný věci. So much to study. Splendid. To znělo, jak kdyby nám naplácal na prdel akorát. I must thank you, my friend, for I'm on the cusp of a new breakthrough. Now, as for the next task, have no fear. Takže už je blíž a blíž k tomu breakthrough, jakože rozlouskne se nějakou protilátku nebo něco. Tak a chce po nás zase další. This time, I would have you accompany me while I subject myself to the venom of the chimera. Chce, aby jsme ho doprovodili, když se nechá otrávit od chiméry. Much in this world can only be learned by experiencing it first. My own health is a small price to pay to I've marked out the spot I'll wait for you on your map. So be sure to join me there as soon as you can. We shall... All right. As a matter of fact, the events of the coronation are as vivid in my mind Tak, as if they occurred my only teďkon yesterday. potřebujeme, It's přátelé. most curious that a means of manipulating us should exist, and vexing that it should be in enemy hands. 'Tis dark enough Dát si to warrant odpočinek, use of your vzít si nový lantern, pouny, Master. trošku se vylepšit. Jenom počkej, jo, jdeme blbě. Tudy musíme. Už to chce tady ty věci prostě vylepšit. Tak já myslím, že ve městech je ta stamina vyplá, ne? Tak tady asi ne. Každopádně, tady se ubytovat nechceme, tam stojí noc 10 000, na to se jim můžeme vysrat. Tady je hned normální ubytovna. Za 2, za normální cenu. How might I be of service? The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. I trust we've all inspected our equipment. Come, we've much to be getting on with. Ready to forge on? Tak, teď musíme udělat takovou zábavnou věc. A to. Dát od Paunu všechny věci k nám. A když to ten člověk neudělá, tak je to pak prostě hrozný sraní, no. Počkej, ty jsou zkažený ryby, tak ty asi nepotřebujeme. Se od ní vemu všechno, protože budu teď ty pauny měnit, takže... Ale, na to jedno. Ještě, že tady nemůžeme třeba zvolit, ať nám dá všechno v tom inventáři, co není jakoby její, to by taky pomohlo.
Tak. Tak, takže máme vyčištěný. Výborně. Tak to je první část. Potom. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. It's tough. Welcome. Select multiple. Ciekawe. Počkej, tohle to brát nemusíme, tohle to taky ne. I když jako mohl bych ho asi prodat, co? Tak se taky zkusíme vzít k sobě. Tak a jako nebudu moc chodit vůbec? Asi ne, co? Always a pleasure. Můžu naštěstí. Výborně. Tak. Takže si můžeme rovnou vyrobit pár věcí. To jsme si to moc nevyrobili, jak to, že nemůžeme víc? Jo, nám chybí nějaký ovoce nebo... Jo, tady ty, jasně. Tak, teď se musíme vydat. Támhle. Takže zpátky a doprava. Dobře. An ox cart ought to make our journey easier. Walking everywhere is certainly Musíme udělat tiring. takovou... Že všechno musíme zase prostě vylepšit, vyrobit, prodat. Najmout nový pouny, ať jsme zase takový refreshnutý. Rychle zběžet teď nemůžeme, takže musíme jít pomalinku. We pawns cannot set foot in Battahl without feeling the people's contempt for us. Take heart, for we are fulfilling our duty. Jo, a potřebujeme si koupit nový na kemp, že jo, supplies. Look as long as you... Na to bych taky zapomněl. Dear, that's the wrong one. Apologies. Methinks it began when I started reading an old... 'Tis entitled A Curious Tome. I thought I might use it to stock my shelves with otherworldly... On nám dal prostě špatný item, on ho na to upozornil, on říká, že má zhoršený zrak nebo co. But mayhap there is hope for me yet. They're said to reduce fatigue of the eyes. Would you... I must keep reading that grim... I've heard quince is a native to Battahl. Shall we see if we can't find some? To asi můžeme pak, no. Jo, ještě se podívejme, jestli oni nedají koupit tyhle ty. Tak nás to bylo schopný vyléčit úplně. Nedaj. OK. Always a pleasure. Me? Now, this hardly bears saying, but don't... Tak. Aha, my nemáme nic, vole, co bychom mohli vylepšit. Retro, Také, Silver Crown, jasný. Ani únory?
Ani únory. You dare try to take anything without paying for it first. Tak mám ty věci jako prodat, co mám u sebe? Many thanks. Jo, tak to toho moc neuděláme. Nevadí, já se ještě podívám, jestli tady ten Boris neprodává něco na tu tvorbu těch zelených lektvarů. A tě máme hezky u sebe. Welcome. Je vlastně ne, on má jenom tohle, vole. Aha. Well met. Olej se nám asi hodí. Do come again. Tak to jsem čekal, že bude lepší výsledek, no. No nevadí, takže to musíme dát zpátky do inventáře, ať se můžeme trošku pohnout. Necháme si u sebe jenom ty healy. Ty důležité věci. Prodávat to asi nemá smysl, když máme 64 litrů. No se nám to pak třeba na něco může hodit. Takže to zatím necháme, přátelé. Zatím si to necháme. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the... Ještě ty asi ne, ty si nechám, ty dáme noře. Tady ty dočasný kouzla si myslím, že jaké zatím nepotřebujeme. No to je pro zloděje, takže to taky nepotřebujeme. Tohle taky ne, lektory nějaký máme. Ne, to si chceme nechat u sebe. Tak, a to je všechno.
open. It's tough. Always a pleasure. Tak, to by bylo. Teď použijeme všechny tady ty skaraby. Tohle všechno Norala asi neunese, ale... Nechci nic říkat, ale... Dáme třeba max 2 nebo 3. Výborně. To má lektvary. Zpátky do truhly, tam dám to, co nám zbylo. Máme to. Tak, docela vejmrt. Ale bude to hotové. Tak, dobrý. Ty, to bylo taky výjeb, co? Ale máme to hotový. Výborně. Tak. Tak budeme udělat rovnou toho Isaaca asi, jo, co? By your command, Arisen. Ale snad to není quest zase. Ripent Quince máme najít. Aha. OK. Tak, jdeme ještě vyměnit ty pouny. A vlastně gildu tu chceme taky. Hoy, look, no need to overthink it. You can change it. Well, got any findings? Ring of Triumph. Hele, zvedne nám to o malinko health, staminu a to, co můžeme nést. Dobrý. Tak.
To chceme. A jinak pro nás asi nic novýho. Ještě tohle. Tak. Počkej, proč se nemůžu přepnout na tu... Many thanks. Proč ona tady není? Pojď k nám, Noro. Go. Hoy, look, no need to overthink it. You... Tak, máte něco novýho? To asi nepotřebujeme. Tak. Can change it on a whim. Pleasure doing business. To bychom taky měli. Teďkon, kde pak máme kamen s pounama. Tamhle. Tak pojďme. Počkej, akorát tamhle je další obchod se zbraněmi. Myslím, že tam mají jakoby něco jinýho? Kouknem se. If e'er you stumble across... I'm afraid I don't have any knowledge about that quest as yet. If you require guidance, you must hire a pawn who does. Děkujem. What you need. Don't bring trouble to my door, you hear? Aha, tak ještě nic. Pak se tady asi prodá něco koupit, ale zatím... If e'er you stumble across some interesting materials, don't be... Tady budou něco dělat zase z nějakých special materiálů. Aha, tak to až později, dobře, dobře, dobře. A customer then. That changes things. Somehow my feet always... Asi vyměníme i kalíse, ne? Vyměníme oba dva pouny. Ať si prohlídneme nějaký nový. A nebo přemýšlím, jestli nebrát rangera a dát tam toho sorcerera? A nebo druhýho variora? Let me get that. I lack information pertinent to this task. I am attentive and loyal, and prefer to... Tis a pity we must part after sharing such a journey. Master, idle chatter shan't do our cause any good. I dare say I've accomplished... Tak, výborně. A jsme tu sami na I learn rozhlas. of a matter that requires your attention. I've heard Quince is a... Tak máme ten quest, co chceme mít? Jo.
Budeme to nějak měnit, nebo chceme zatím furt Tifára, Archera? Já bych zkusil zloděje a sorcerera zase. Uvidíte, ten je velký, jen toho spoustu unese. Ale celé vypadá It is dobře. discipline your company lacks. I can, if we share our strengths, we can be. I have nothing further to add. Jo, tak tu nechcem. Farewell, Arisen. I only. Ta je nakažená. To se mi nezdá. Asura vypadá dobře. I shall be proud to serve you, Arisen. Are you fit to travel? Then let's not. Green. Jetro vypadá dobře. You are wise indeed to have sought my... Shall we discuss tactics now or later? There is a rumor whispered among pawns that I have oft pondered. The gist of it is, when pawns travel beyond the rift, we can contract a peculiar illness that imperils the lives of those around us. At first, we are only restless and excitable. On nám říká o ty nemoci, to už jsem nám překládal, ona to jenom opakuje. That even the Arisen holds no sway over us. How terrible. We shall have to be alert for signs of the sickness among our number. Ty šípy zatím dáme Asuře. Pray, follow me. Here we go again. We fight. To arms. Of course. Do těch silní se trefit, to je taky umění, no. I grant your weapon a magical boon.
So close a call offers no solace in victory. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Tam jsme určitě nechtěli střílet. To vykryl sráč. A flawless execution. Let us try for the same result with our next attack. Tak veď nás, Asuro. Veď nás. Tak tam vole doktor nezařve. Tis really coming down. Take heart. The worst it can do is drench our equipment. You're all out. When hard, be sure to avoid open flames. Nicely done. Tohle je hodně mocný útok tomu. Chceme bojovat s tím Griffem teďkon? To mu moc nelíbí, We've an opening. Focus your attack. A focused attack will end this throne. Understood. Poison in the closet. It's good. Thank you. A je to tam. Splendid. Výborně. A máme Vocation Spirit na max. Velmi dobré. Pojďme pokračovat. Ani jsme nestratili moc života. Over here, if you please. Be ready. Our foes are armed. Tak veď nás, Asuro. Jo, to už je ono, jo? Let my magics grant you an elemental boon. Here's
hoping I can find myself an easy mark. Co to za řízkavo? Můžete jít sem za mnou, jednotko, a nebyt takový k hovnu zase, please. Jaký hustý meč mi musel borec. Jo, my jsme dostali ten prsten vlastně, ale... Tak, my máme jako nasazený tenhle. Takže si místo něj vezmeme na levou tenhle. Ne, to není on. Tohle je on. Takže jak to bych mohl dát noře nějaký, ne? Maximum health, to dáme noře. A tenhle. One of us has been poisoned. My curative magics are at your disposal. Wait a moment. Turn out your pockets. I'm taking the look. Tide of battle is like You! You what? wrong. Battle is to be avoided, I take this, Jo, to je Bruna teď. Before you earn my spite. I've heard quinces are native to Battahl. Shall we see if we can't find some? I can guide you to the place arisen, or thereabouts. Výborně. You have our gratitude. Lead the way. You should be. Very well. I shall return. Poison ought to be cured with all due haste. Continue our onslaught and the behemoth will soon topple. A focused attack will end this foe.
foes cower before lightning's crackle. Oh. Ale no tak. It is the simplest strategy to our foe most of all. Knock its feet out from under it and strike ere it recovers. This battle will demand all our strength. We must certainly. How might I be of aid? It seems we have enraged our foes. Might we not use their rage to our advantage? I suppose we might as well gather what we can. We need appealing a risk. We must focus on finding victory, whatever our discomfort. The enemy retreats. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? One of us has been poisoned. Tak jdeme. Veď nás. Kam šel ten doktor, ty vole? To na druhou stranu mapy. I grant your weapon a magical boon. Would you mind coming over here? Je příjemně, jak začalo pršet. Ta změna toho počasí to tam předtím moc znát nebyla. Tak je fajn, že už to jede. I will protect you. Tak možná bychom si měli odpočinout, ale zase nechci od doktora přijít, jo. Ne. Trounced our foe well and true. Overconfidence. Poison is a nasty affliction. The paths to victory are myriad indeed. That strategy never would have occurred to me. Now that is a surprise. To tak dlouho trvá, už tady celou dobu spamuju, ty vole, to na to zpomalení. Že můžu zvednout? Tak, regroup. I shall do as you say. A veď nás. To se musela zbudit.
Já město musím magii. I want you lightning spells. I'm saved. Thank you. Tak, pokračujeme. I'll collect that. You needn't trouble yourself. To šel teda doktor na I know dobrou the way, so procházku. there's no chance of our getting lost. No? You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. No počkej. Tak co teda? I happen to understand Elvish, Master. I expect you'll find my talents useful should we encounter another speaker. Wooden Warsmith, jo? Aha, tady ten borec umí překládat elfštinu, říká. Ty vole, to jsem ještě neviděl u někoho, to by se nám mohlo hodit. Počkejte, já si ho takhle vyfotím, ať si ho pak můžeme již tak přivolat. Jo, ono stačí add to favorites, aha. No, ale tak pro jistotu. Tak, každopádně. Co ten quest, Asuro? My sem běžíme, vole, jak idioti zase 25 minut a ona teď už neví, kam má jít? I've heard quinces are native to Battahl. Shall we see if we can't find some? I can guide you to the place you're in, or thereabouts. You have our gratitude. Lead the way. Let my magics grant you an elemental boon. Tak. No. Tak co? Už. Dobře. Už to začíná být delší, než bych si přál ten quest. Follow me if you Mě will. by nevadilo, kdybyste se tam už něco dělali. Furt jakoby, I'd furt say jenom lead the way, běžíme za if you'd doktorem. be No. so kind as to follow me. You have our gratitude. Lead the way. Tahle je ono, jo, říkáš Asuro. Tady máme ten quest, jo, no. Nevím, ale nevidím tu nikde doktora, no. Ach jo. Tak co tamhle před náma, není to ono? The day grows darker with our every step. We shall have to rely on our other senses, as the darkness robs us of our sight. I'd sooner not battle those with whom we have no quarrel. Yet if they mean us harm, we can but defend ourselves. Right you are. It shall be done. I am here to aid you in this matter. To taky není ono, no. A ještě mají vyšší level než my. A všichni jsou nedead. Já se to asi loadnem.
No, začíná se z toho questu stávat zase ten oprus, jako to bylo včera s tím hledáním toho dítěte, jo. To je škoda teda. Třeba to nechat si, jakoby... Už tím jeden to bylo v pohodě, ale jako... Tohle začíná být pěkná sračka zase, no. I know the general destination. Shall I show you the way, master? Kdyby to aspoň fungovalo tak, jak má, no. Kdyby nás ten pon uměl zavést tam, kam máme jít, takže ono nás zavede sem. Pray, follow me. I know the way, so there's no chance of our getting lost. Takže tady můžu, jo, do té vody, jako. Myslím, že je třeba mělká, že v ní budeme moct jít. Neříkal on, že to bude třeba v noci? Možná, že to je v noci. To je většinou takový ten důvod, když nějaký ten quest třeba nejede úplně. Takže pojďme jít ke kempu, stejně už to potřebujeme. Máme tu partu docela takovou rozsekanou. Pojďme si dát kemp, dáme si hezký jídlo s nima. Hold fast, Arisen! I will be with you in but a moment. There's no spice as savory as eating outdoors. Indeed. He is hoping this remains our usual fare. Tak. Pray, light your lantern, master. Jo. Já jsem jako pro nějaký, když vás hra prostě nedrží za ruku a všechno, ale tohle je spíš jako debilní quest design než to. Tady už nemáme žádnou novou informaci. Prostě jako... A vemte si, že už jsme na té výpravě zase, o takových, já nevím, 20 minut. Tak vole, co je teda? Díl ještě, tak půl hodiny už se tomu věnujeme. Tyhle ty nás teda jakoby hned rozsekají, no. Já nemůžu ale zase nic dělat, no. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Focus your strength, Arisen. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Ty krávo. No nic ne.
Tady ten kemp to není. S tím nemá nic společného. Já nevím, jestli vůbec budu dělat takovýhle kraviny, takovýhle questy mimo. Možná se budeme držet jenom toho hlavního story, protože je to takový jako v tomhle... Čau, Kristýno, je to v tom takový jako, nevím, nedodělaný prostě, no. I've heard quinces are native to Battahl. Shall we see if we can't find some? Methinks I know the general destination. Shall I show you the way, Master? A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Možná, že to je nějakým blbým místě na mapě, že ona se to nějak zasekne? A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Ona zase přivede sem, kde prostě nic není. Pray, follow me. I know the way, so there's no chance of our getting lost. Že zná cestu, že není šance, aby jsme se ztratili. Ty krávo. No, tohle je další super quest. Jako to bylo s tím dítětem, vole, s těma modrýma, vole, lístkama od těch kytek. To je hrůza. Já myslím, že tady jakoby nic není, čeho bychom se mohli třeba chytit, jo. Jít někam... Já totiž hrozně nemám rád, když něčemu už věnuju nějaký čas a pak, vole, to jakoby necháme nedodělat. Navíc to znělo jako, že ten quest bude taky časově omezený, když teda nejsou tu ty hodiny, ale prostě tak co je, vole? Co tady po nás chcete, vole? Seek out the repent quints, vole. Co to kurva je? Ona nás zavedla sem, takže třeba jakoby se sbírat nějaký materiály? Jakoby jo, nějakou bylinku, nebo prostě... If your pack grows over full, simply ask me to sell off your surplus items. I'll have the gold for you in a trice. We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. There is a rumor whispered among pawns that I've often... Jako já se nechci dívat na věci na netu, ale asi se podívám, protože tohle je další prostě fakt kravina, no, ty vole. We can contract a peculiar illness that imperils the lives of those around us. At first, nebo je to třeba nějaká jeskyně, kterou jsem přehlíd. Už jsme to tu prolezli, ale jak jako... Skrz na skrz, jo. Indeed. Well, we shall have to remain watchful, lest one of our company should start showing signs of this sickness. No, nocí to není, takže můžeme jít zpátky, dát si den, ať trošku něco vidíme. Asi se podívám na net, no, protože tohle je loser. Já rozumím, když to udělám nějakým stylem, že se má třeba udělat nějaký jako průzkum, aby to člověk našel, ale tohle je spíš jako, že to nefaká, jak by mělo. Now we've the vim to tackle the day ahead. Tak jo, takže...
Tohle je ten, my hledáme item, jo. Ale ten my už máme přece, ne, ty vole. To už jsem viděl. My máme quints a my potřebujeme ribbon quints. Jo, takže my tu musíme najít vole nějaký ovoce, jo. To je trošku zvláštní, protože my, když jsme se bavili s tím doktorem, tak on nám říkal, že teďkon jeho prostě úkolem je doprovodit ho, když se nechá otrávit nějakým jedem. Jo, a nakonec toho je to, že my máme pro něj najít nějaký ovoce, aby on asi, vole, se pak mohl tím vyléčit, jo, nebo něco takového. Ale teda, takýmhle questům se doporučuji vyhybat, ještě to procházím já. Když to pak budete hrát, tak já vám pak normálně na konci napíšu ty questy, které byly fakt hrozný. A nedoporučuji je dělat. No, tak co ty krávo, zavedeš nás zpátky? Bylo někde podél toho útesu, tak počkej, zase takhle slezu. Tak. Ukážeš nám to? Ne, furt ne. Let me get that. Já by to třeba aspoň ukázalo tu oblast, nebo takhle, ale... Teď se vyloženě musím držet, abych jakoby hrál dál. A už jsem zase seknutý v takovým tom mojím vole cyklu, že prostě dokud ten quest neudělám, protože byl tak otravnej jak hovnu. We must needs uncover this secret power that allows for the command of... I never would have expected to find a cave in a place like this. It's an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. No tak jo, tak. I pojďme zabojovat. Rested as we are, this battle ought to be in our favor. Let's not let down our guard. Well done. The Brits have been drenched. My magics grant you an elemental boon. Brits, are you all right? That battle took more out of me than I would have liked. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. I'd wager there's aught to be found here. We ought to take a closer look. Tak, vybereme truhlu a jdem najít to posraný vole ovoce. This route seems impossible. We shall have... Now here's a surprise. A splendid discovery. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Tak. Zavedeš nás znovu na to místo? Asuro? Ne? Ty mě už ale za chvíli jebne z toho. To bude tady to, jak tu máme i ten zdroj ukázaný na mapě, ne? Tady to prostě... Tady někde před náma. Mayhap you'll think this a trifle, but... Curious thing. One of my former masters chose to hire only women. I wonder why. Each to their own.
Rád prostě tady kurva nic neroste, ale... Nikde. Hang in there, Master. I'm coming to assist. Tohle tu hru tak kazí, jo, ty vole. Já když jsem byl na začátku na těch prvních dobrodružství, jak to pro mě bylo tak jako 8 z 10. Ale za včerejšek, za dnešek to tak jako spíš tak 6 k 7. A dělají to hlavně tady ty věci, jo, tady ty otravný sračky. Tady prostě absolutně, já to mám dost, já se jdu podívat na ten quest na YouTube nebo něco. Short-sighted ambition, to protože to je taková mrtka. Tak. Look as long as you please. Dear, that's the wrong one. Repent Queens. Walking everywhere is certainly tiring. Walking everywhere is certainly Felt gratitude. Hope to see you again. no purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Browsing was enough to scratch. Masterfully done. Let us try for the same result with our next attack. Hope to see you again. No purchases to be made today, I see. I just hope the shop. No, takže tady to někde mají sena, nebo to koupit od obchodníka, co tu stál, nebo to můžeme dostat jako reward, já jsem možná i už použil. Ty krá. I've heard quinces are native to Battahl. Shall we see if we can't find some? Methinks I know the general destination. Shall I show you the way, Master? The guide is Many thanks, sir. At last, I may continue reading that grimoire. This could be the turning point in my family's fortune. We ought to follow close behind, lest we get separated. most welcome. Now we shan't lose our way. Přemýšlím, no, jestli to vypnu, už to mám dneska asi dost, anebo jestli to nějak prostě zkousnu, vole, a prostě to nějak vyřešíme. Fakt mě tohle nebaví, no. To jsou taky ty tasky prostě úplně k ničemu, no. Přines mi ovoce, vole, přines mi dopis, dones dopis. A je tu hodně takových tasků, co jsou jako k ničemu, no. Prostě co jsou fakt o ničem. Navíc pořád, vole, ta stamina. Já jsem to docela ty teď, no. Tohle to prostě... Tohle to není moc chytrý design. Vemte si, jak to v Baldur's Gate bylo udělaný pěkně, jo. Jako tohle to je úplně, vole, hrou za hrůz. Navíc mě se tu nespouští ta interakce posraná, no, co bych potřeboval. Zkusím se podívat tamhle. All I want is to give my family a decent life, the life they deserve. This is my chance to provide for them as I ne'er have. Jo, takhle. Takže my to uděláme tak, že tady ten quince musíme nechat pár dní v inventáři. A pak se z něj stane ten, vole, to, co potřebujeme. Já nemám slov, ty vole. Dobrý. Takže teď vlastně půjdu stejně zpátky do toho města. Jenom tady musím prostě pár dní, vole, sedět u ohně.
Let us return once we've grown tired from our labors. Tak to. Tak to. Zajímavý quest design. Myslím si, že by bylo zábavnější, kdyby tady napsali: do lesa přijde medvěd. On se tam vysere a ty budeš to hovno 4 dny pozorovat a odhánět od něj, vole, mouchy a škorpiony. Tak bych se asi bavil víc, no. Tak jo, my teď běžíme teda celou tu cestu zpátky. This looks as if it will take us someplace further afield. No dobře. How we use it is at our discretion. I believe we would be remiss not to make use of this. Já si myslím, že ta první třetina, nebo jakoby ten začátek byl celkem zábavný. Pak to začalo hodně pokluhávat od toho paláce, jak jsme tam museli chodit pro ty dopisy a blížit se tam při stealthu, který jim absolutně nefunguje. Oni ty stráže na vás ani nereagují, když jste dost rychlí. Tam to začalo ztrácet tempo, no a teď to jde furt jako z kopce. Nic extra se v tom příběhu neděje, questy jsou takový jako velmi obyčejný, nezáživný. Kdyby tam teď nebyly ty fighty, tak jako tam v té hře pro mě nic zatím jako není teď. Tady v té jako fázi, ve které jsme teď. Hold fast, Arisen. I will be with you in but a moment. Když jsme to dali takových zhruba 10 hodin, tak jsem se bavil o tom, že je třeba vždycky jakoby respektovat tu identitu té hry. To jo, ale jestli to ty vývojáři kurva hráli, tak přece jako tady je fakt tolik věcí, které prostě jsou vymyšlený hrozně jako zvláštním jako způsobem, no. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Se musím to, no, jsme hrozně přetížený. Jo, tohle to taky furt dělá dokola, furt to přehazování ty vole těch věcí, co nazbíráme kurva těm našim soudruhům. Z toho by mi taky jeblo. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. No harm in picking a few. As I recall, we have another matter to attend to in this domain. 'Tis worth considering, if we've the time. Tak tady máme rovnou i někoho, kdo by mohl teda spravit ten meč. Jo, ale nikdo neví u koho, jasný. Dobrý. Tak tady takhle necháme uplynout čas. Even pawns. So do come again. This tavern, even pawns. Takový zvláštní řešení prostě pro prostě. To, co teď jakoby musíme dělat, aby jsme se v něm posunuli. This tavern is even pawns. So long as they've do come again. A jak dlouho to bude trvat? To.
Navíc si myslím, že to šlo sebrat určitě i někde jako blíž, ne, než tam, kam nás doved ten pěšák. How might I be of service? This tavern is even pawns. So long. Always a pleasure. This tavern, even pawns. So long as. Always a pleasure. Well met, sir. How might I be of service? Tak já jdu radši na lavičku. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Nic. Teda tohle je quest. Well met, sir. How's the day treating you then? Jejich jakoby myšlenka byla, že fakt má hráč takhle prostě vole sedat na lavičku jak kripl nebo někde furt někde přespávat. Ježišmaj. Nic, dobrý, já to sedu. Já jdu zatím dělat další věci. Až se nám to v tom inventáři, vole, to zkazí, tak to tam donesu. Protože na tohle já prostě nemám. Tak, hele, chceme si teda najít zase... hospůdku. Nebo hospůdku noclehárnu, ať si tam můžeme jít vyložit věci. Mě to ani tak jako na začátku nevadilo, ale jak to je... už to máme. No, tak, výborně. At last we've arrived. Delivery in hand. We need only pass our burden into the hands that await it. Nebo nevím, třeba jsem na to moc kritický, jo, ale mně prostě tohle to fakt přijde jako debilní, no. Twould seem we've all we need to hand. No, máme to hotový, tak doufám, že vole nám dát jako nějaký zajímavější úkol. Jestli nás teď pošle pro nějaký kapradíval, jak ho tady normálně zabiju v tom městě. Normálně ho tady rozsekám. Have you brought me a quince? Many thanks, sir. Čákos, na pohodu. At last, I may continue. We ought to follow close behind. Tak. We have reached our destination. Máme ho navštívit za pár dní. Welcome and well met. Do come again. Oh, what does this say? Let's have a look then. Dobře. Tak jdeme se vyložit. Dostali jsme nějaký zajímavý zbraně, ty úplně nechceme prodávat. Počkej, tohle je ta drahá, ne? Ale ubytovna, nebo ne? The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. It's... Tak. Tohle vypadá fakt dobře, ty vole. To pak na toho variára určitě přepneme, si ho chci pak vyzkoušet. Ještě jsme jako našli kladivo, hromový. Tough, but complaining won't do any good. Do come again. Tak, dobře, tak víte, co můžeme udělat? Tak bychom si mohli... Kde to bylo? Tady? Škoda, že to na té mapě není nějak vyznačený, sakra, vole. Ten frajer, jak jsme u něj byli, ten... Jak se tam dalo obchodovat s těma jinými materiálama. Zase, vole. Nevíme.
Já vím, že jsme procházeli skrz to město. No, tak se jdem podívat sem. Well met, sir. Look at him. Aren't you careless? By and large, the people of Battahl seem to adore their benevolent empress. Methinks it comes of their mutual devotion. Her Majesty offers up a prayer alongside her people every single day. Vermont's people bear no such love for their Queen Regent. Though, of course, they have their reasons. A tady si moc nepamatuju, jako, že bychom šli. A zase ty FPSka. Oj, shit! To jdeme zase někam úplně do řitě prostě. I když najdeme dobře. Myslím. Jo, tady jsme šli předtím. Jo. Dobrý. There, Master! Saurians! I shall see it done. Serte na ně, na Soriany. Přitom si myslím, že by sem stačilo hodit malou ikonku na tu mapu. Kdybych to nepamatoval, tak tady zase budeme běhat kurva půl hodiny. Jo, bočičky ze hrou, to je dobrý jídlo. To je ňamina. Since times of old, remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Bring me what ye reap, and I shall harness it to your benefit. Jo, to jsem si měl nějaký schovat do píči. Nábrej tohodle. Počkej, jak to uděláme takhle. Then I bid ye farewell. Musíme se spíš přeorientovat na tu hlavní příběhovou linku. Tady ty questy mi přijou taky hrozně suchý. I know the way, so there's no chance of our getting lost. Jo, že si myslím, že musíme ten export tak jakoby omezit, aby jsme neměli ten burnout z toho.
'Tis a glad thing we rested when we did. Bylo by fajn, kdyby ta stamina, čím se jde tou hrou dál, byla menší a menší problém, ale ona je fakt, ty vole, furt stejná. To byla moje myšlenka, když právě jsme začali, jak jsem si říkal, jo, ono se to bude zlepšovat, ale jako... Ta stamina zůstává jakoby furt vyřešená dost jako nešikovně. Dragon blood. Remember. Draconic. Tak, takže, my si vezmeme tohle. Blood flows through the vein. A co to s tím udělá vůbec, jako? Zlepší se jenom váha, jako? Jako, to se hodí, jo, ale... A, ono to musí být nejdřív naplno vylepšený, než to můžeme omezit tu váhu, jasný. Tak to je trošku škoda. Tak to vemu ten podkrystal. Jeden už máme, já bych si dal asi potom každý do jednoho města třeba. A vždycky pak, když jsme na nějakých misích venku, tak se můžeme do toho města portnout pak back a nemusíme ztrácet tolik času. Tak ten šíp si myslím, že bude důležitý na nějaký okamžik v příběhu. Já bych třeba šel hrozně rád na tu medúzu, tyjo. To by se mi líbilo. Akorát, že oni nám říkali místo, kde by to jako mělo být, ale zatím jsme na něj nenarazili. Jo, tak když jsme už měli ten kamen v tom městě, tak můžu dát přes ten Firestone, co tam můžeme portnout, takže si ho tam dáme. We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Nebo nám dali třeba aspoň nějakého koně a mohli bychom už na místa, kde už jsme třeba byli, cestovat rychle, nebo prostě k ohňům třeba, který už jsme navštívili. Ale tam nic takového nebude, vole. Aspoň, že jsou tam ty povozy, no. Už jsme zase přetíženi, co? Já se vyložím ve městě. A to máme udělaný oborce, který by to měl mít jakoby v pohodě, jo. I když takhle, ono to je udělané tak, že čím jste větší, tím víc toho unesete, ale zase se vám hůř ta stamina doplňuje. Ale chci říct, že jako za stolik věcí v tom inventáři nemáme a už prostě jsme zase přetíženi. Takže, hele, dobře, můžeme smazat všechny tyhle ty. Tak. Tady si hodíme ten podkrystal.
Já bych šel na nějakého třeba dalšího draka, jo? Nebo něco prostě, nebo tu meduzu bych šel ulovit někam do nějaký jeskyně. Já bych udělal nějaký takovýhle dobrodružo. Mně to přijde slabší kvůli tomu, že se nám tam teď sešly prostě takový questy, které jako jsou takový prostě... Teď není to extra dobrodružství, no, prostě. Takhle, takže sem bych si chtěl dát ten... You cannot use it here, vole. Tak to... Proč ne? Teď tohle je místo, kde to chci použít, ne? V přírodě je mi to k hovnu. Já to chci do města, aby když jsem někde na výpravě a už tu budu hotový, tak se můžu vrátit pak rychle do města, ne? Navíc je tady napsáno, že to je marker, který může být položený kdekoliv. Tam, kde se chceme vrátit. Ale očividně... Jo, tady už jde použít, aha. Aha, dobře, dobře, tak to jenom možná ještě, protože jsme byli v běhu, nebo něco takového. No, výborně. Tak to nám trošku pomůže v tom cestování. To rád slyším. Welcome. As a discerning customer like yourself will doubtless appreciate, we offer excellent service at a fair price. Jo, ale tady je to drahá ubytovna. To nevadí, jsou to obchody s zbraněma, odtať je to už kousek, to už není zase takový problém. Tak. Tohle to dáme asi někomu jinému. Tohle to dáme... Jo. Já už u sebe jako jinak nic extra těžkého nemám. To je fakt zvláštní, no. Jako na 30. levelu. U vysokého borce bych čekal, že už jako toho unesu, vole, víc. Always a pleasure. Follow me if you would. Tak, dáme ten camping kit. Já se můžu zase sebrat? Jo, můžu. Tak počkej, tak to uděláme jinak. Já si ho dám přímo před tu ubytovnu, do které chodíme. A ta je tady. This might be worth a read. Let's have a look then. Let me think on this. Lots to do. The world's changing. Jo, Not sure to je how to much správné. do come again. Dobrá. Are you coming? Master, our path is here. Tak, kde to můžu použít, vole? Tady ne, takhle hezky. Co? Tak. Now we can return to this location whenever we've a ferry stone to hand. The world's changing. Not sure how much longer I can... Shall we get some rest then? Far and wide I've traveled. Now we've the vim to tackle the day ahead.
Come, we've much to be getting on with. Ready to forge on? Tak, máme odpočato. Tak co mám vůbec označeno za quest? No, zpátky za Isaakem. OK. We pawns cannot set foot in Battahl without feeling the people's contempt for us. Take heart. But we have arrived. Well met, sir. You'll be glad to know that I finally finished my reading of that grimoire we Tak konečně už dočet ten grimoire, o kterém jsme se bavili. Which brings me to a curious point. What happened to my eye? Co se stalo jeho oku? Never mind the bandage. Tis nothing serious. To je nic vážného. Now, as I was saying, I'd like for you to find the grimoire's second volume. It would seem to Budeme hledat další grimoire. and will only. I've heard tell that its twin can be found in a queer little shop in Vermont. But you, sir, I dare say you are not of, but I implore you. All I want is to give my family A strange little shop in Vermont. A co ten doktor, ty vole, to mě zajímalo trošku víc. Ukáž. Tak, jdem za doktorem teďkon. Dáme si od Isaaca chvíli pauzu. Mother, quick! Over here! Beg pardon, sir, but I must ask you to... He lost his eye while reading that grimoire. I can't bear to see him involved with that, but he refuses to listen to me. Jo, to je jeho žena. Isaacova. A říká nám, že nechce, aby čet ten grimoire. No, tisn't, dear, and don't pray, sir. Seek Já out tohle that přeskočím, to mě zase tolik nezajímá. Ought we to give Sir Isaac the grimoire as he requested? Tis a quandary indeed. Zatím jdeme za doktorem. Jdeme udělat nějaký fun, zase nějakou zábavu. Pokud něco hledat tady pro toho dementa, to mě moc nebaví. Tak pojďme se radši kouknout, jak je to daleko. Jo, to je tamhle, tam jak jsme už byli. OK. Tak to půjdeme touhle cestou. Protože tady nám možná můžou obarvit ten armor, ne? Hele. Business has been better. Business has been better. Jo, tak, díky. Jo, takže já jsem si to předtím splet ten quest s tím doktorem, no jasně, no. Doktorové questy jsou v pohodě, Isaacové questy jsou hrozný. Nebo doufám, že jsou v pohodě. Mayhap you'll think this a trifle, but... Curious thing. One of my former masters chose to hire only women. I wonder why. Each to their own. We've little need for a campsite at present. Počkej. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. Arisen, are you all right? Let my magics grant you an elemental boon.
Nám chybí ten archer, no, ty harpy. Ale ty mage a sorcerer mi přijde docela dobrá kombinace. To zatím necháme. Battahl is to be avoided, I take it, Arisen. Let us defer to the Arisen's judgment. Right you are. I have a knack for gathering items and am ever on the hunt for new finds. Tak, nechceme, děkujeme. I'm not interested. Lay down your arms. Or you hurt yourself. Turn out your pockets. I'm taking the lot. My aim is through. Turn out your pockets. Get back here. Hold it. I grant you lightning fangs. Tak, tady máme doktoryho. Here at last. I do hope Sir Jarl will be all right. Let us safeguard him well, lest he meet an early end. True enough. Still yourself. Well done. No tak, to lezení, no tak. Continue our onslaught, and the behemoth will soon topple. Strike fast and true, and our quarry shall fall. No, tohle je zábavnější, myslím, než to, co jsme dělali předtím, ne? Panicking will only play to the enemy's advantage. Well, keep the high ground and fighting on an incline. You overtax yourself with your own health. Oh. I should be glad to assist you. Burning in my veins. This is it. The venom I saw. I'll be off there, friend. My work is done.
Tak pojďte, už ji skoro máme. Tady ty stavy jsou otravný, tady to spaní a tady ty stračky. Confidence and cooperation gave us an edge against our foe. Třeba knockdown chápu, nebo takhle, ale spaní, vole. Ale dobře. Tak jo, máme zjistit, jak se doktorovi, vole... No to je všechno, on i odešel, jo. Jasně. Počkej, nebylo to něco zajímavého tam, no vlastně jsem viděl nějakou truhličku. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Tisn't commonly rare, this. I look forward to informing my own master of its finding when I return beyond the rift. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Tak, výborně. Tak teď můžu použít tenhle ten a veme nás to zpátky. Tady ho použít nemůžu, dobře. Asi musíme vylézt ven nebo něco. We've made it then. What's our first order of business, Arisen? Tak, jdeme za doktorem. A kde je, ty vole? If our destination is a distant one, travel by ox cart might be worth considering. Walking everywhere is certainly tiring. My heart beat pounds in my ears. Že mu srdce buší až, vole, v uších. Extraordinary. This is the potency of the Chimera's venom. Se mu líbí, jak je účinný ten jed. I feel more symptoms developing even as I... Allow me to thank you ere I lose consciousness. Thank you for your help, my friend. Few would have deigned. 'Tis done at last. What I wouldn't give for a rest. We are spent, well and true. You have my support. Tak, 19 litrů nějaký rank nám dal, asi proti tady těm policistům a tady těm věcem, takže aspoň, že tak, dobrá. Jo, že třeba takovýhle prostě... Ta váha je tam vyřešená strašně jako zvláštně, no. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters.
am I supposed to Looking for all in particular. My mind's blank. Let's see a look at my wares. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the... open. It's tough. Do come again. Tak, dobře. Dobře. Čekneme toho Huga. To bychom mohli, co? A chceme to udělat večer, takže si dáme rest. The world's changing. Not sure how much longer I can... We must rest, though the sun is... Že přes den už jsme tam byli, to s náma moc mluvit nechtěl. Open your eyes, everyone. 'Tis dark out, but our day begins. Shall we check our packs and be off? A new day, a new perspective. Got to sell off what I can while I'm in see past the fur and fangs. Idleness is a luxury Such worn out gear. Let's get to work. Well met, Sir Arisen. Let us dispense with pleasantries and cut to the heart of the matter. Some days ago, a fiend attacked Empress Nadinya during her supplication. Her Majesty was unharmed, but he may seek to strike again. And so I turn to you, Sir Arisen. Will you Nějaký catch vrah, this villain který in my šel stead? po té královně, co tady tomu vládne, tomu městu. My Jasně. deepest Her Majesty will next begin her supplications in Flamebearer Palace. Empress Nadinya's life is in your hand. OK, ráno půjdeme do toho paláce. Suppose I'm tired. Has no hold. Barely slept a wink. I cannot help but be wary after all I've seen. All I need's my help, I Experiment bears repeating. Then I shall remain by your side. I swear I'll make him pay. Even... Proč se mnou nechce povídat, ty vole, tady? Do you want a... Well, there might be a way, only you didn't hear it from me. Hele. I've not the authority to promise such a favour, but that Jada, for instance. I reckon he could get the lad his freedom, if you made it worth his while. Jasně, takže je to o tom, že musíme z toho vězení nějak dostat. To jsem měl správnou předtuchu. Head Gauler, takže hlavní jakoby žalářník, jo? To je tenhle? Oh, you want the bandit whelp released? Aye, being head jailer has its privileges. I could accommodate such a request if I were so inclined. On by mohl zařídit, že ho pustí. Of course, you'd need to prove your
integrity first. I can't go around unlocking cells for just anyone. Že mu musíme nejdřív dokázat naši integritu. Že nemůže otevírat celou pro každýho. You've made your case well. I'll see to it that the request for the lads, but you might have to be patient. One cannot. My parents were killed by brigands. And I've no doubt I'd have followed them to an early grave if Lanzo hadn't taken me in. He made me a part of the coral snakes. No, povídal, že jeho rodiče byli dřív zabitý, že mu ten jeho bývalý lídr dal prostě domov a život. Ale že ho využil, to už je mu jasný. But I thought I could use all that gold I filched to help someone. Like I didn't take it for myself, it was for the poor. I wanted to give people a chance. A že věci, co bral, byly pro chudý. A ne pro něj. Chtěl být takový Robin Hood prostě. Jasný. Takže musíme počkat pár dní, než ho propustí. That's why I did, and I don't believe for a moment that Lanzo meant what he said to me in the hideout. 'Twas all an act. So if you're waiting for me to talk, cuz, don't. That's why, and I don't believe for a moment. Jasně, on nám nejdřív musí trošku věřit, takže když se nám podaří ho prostě propustit za nějakou dobu, tak se s námi už bavit bude. OK. Tak jo, takže to jsme jaký progresli? I have been waiting for you, Arisen. Tak jo, takže můžeme jít teď do toho Flammable Palace, nebo jak se to jmenuje, až bude ráno, a jít najít toho vraha. To zní nějaký, že by to mohlo být docela fun. Čekaj, já nemusím jít kurva tudy, ne? Tady jdeme. To je divný, že tady ještě boss nic s náma nechce, jakože nám nic neprodá, nic. Ještě nemáme právo asi. Tak jo, takže tady počkáme do rána. To už bude za chvíli, to už bychom tam mohli doběhnout mezi tím. Lambert Palace Road, OK. To je tady to? Oj. Aha. Dobře.
Aby to bylo jako, že už je ráno. Já to takhle mezi tím projdu. This is no life. Don't get by your muscle alone. Tyhle, tohle vede kam? The way forward is blocked. Yes. We shall have to find another path. I'm not altogether happy with this. Tam se jaké dostaneme. Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. I'm dead on my feet after today's training. A chest. I'll examine its contents, shall I? We shall remain here. Oh dear. I've got to focus. My shift's only just begun. Počkej, co tam píšou? Máme jít ráno do toho paláce. Tak je ráno, jdeme do paláce. How are things? As good a place as any. I'm about ready to fall asleep on my feet. Jo, to bude zase nějaká hledačka, co? Jej. Teach them a lesson they won't soon forget. What do ye want? Tak já nevím, jestli není ještě správný čas, ale jako ráno už přece bylo, ne?
Tak to asi musíme udělat tak, že se prostě vyspíme přímo do toho rána. A pak sem půjdeme. Že takhle, jak jsme dali to dose off, tak to možná prostě... nebere jako přímo ráno. Takže... The world's changing. Not sure how... A good sleep will ensure we are prepared. Odpočívat do rána? Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust. Well met, sir. How might I be of service? The things I could do with an ox cart full of rocks. All this patrolling does a number on my shoulders. Lost track of time. This place is too comfortable. At least my back's not acting up today. And who might? Nice. Sir Arisen, you've come just in time, Sir Ermhild. 'Tis my pleasure to present to you the good Arisen, come to aid us in apprehending the Well met. Your assistance Nás is představila, most říkají, welcome. že naše pomoc je Without velmi our empress to vítána. guide us, Battahl has no future. Her Majesty cannot be allowed to come to harm. A že bez téhle jejich vůdkyně by ten Battahl prostě neměl žádnou budoucnost. Nemůžeme dopustit, aby jí bylo ublíže. Indeed. We are well glad of your aid. May it prove unnecessary. Ere Her Majesty's supplications begin, I shall give you a description of our target. Pray seize the rogue should you espy him. Že až začne ten rituál, tak ona nám dá jakoby popis té postavy, nebo jako toho targetu, a my ho máme zkusit sledovat. We would, however, prefer that this affair be kept quiet. Be not reckless in your decision, lest you apprehend the innocent. A že máme dát pozor, že chtějí to, aby to bylo vyřešeno diskrétně. A máme si dát bacha, aby jsme si byli jistí, že máme toho, koho potřebujeme. Empress Nadinia shall commence her prayers any moment now. I would ask that you safeguard her with your life, should it come to that. O lambent flame, we offer thee these words of prayer on behalf of our people. Že nabízí tyhle modlitby za ten lid, ale počkej, co ten popis teda? Má vlasy svázaný dozadu a má zraněnou pravou ruku. Where's my Got to make code? room for my next shipment. How might I? We ask that all be spared the horrors of the fell dragon. We ask that Battahl may e'er prosper. And we ask that a day may come when Beastren, human, pawn, and every other noble race that walks our world may live in harmony with one another. Sir Arisen, Her Majesty's supplications are nearing their end. Have you located the rogue? What do ye want? Who are ye supposed to be? Fie. Are they onto me? Ah, sod it! Apprehend him at once. Výborně. That man there is the assassin. Máme to pravýho. Nicely done, Sir Arisen. Let us inform Sir Ermhild of what has transpired.
Tak pochválá nás za dobrou práci. No, to bylo trošku suší, já jsem čekal, že... No, nevadí. Oh, Your Majesty. Vaše veličenstvo. Full glad am I to see you unharmed. Jsem ráda, že vás vidím The nezraněnou. brigand has been captured. The chaos of the past few days ought to be behind us now. Že jsme ho chytli, že by měl být ten We chaos za owe this námi. outcome to you, Sir Arisen. A tuží to You nám. cannot know the depth of my gratitude. Jsou nám velmi vděční. Yes, of course. Battahl is in your debt, Sir Arisen. Battahl je naším dlužníkem, OK. The same is true of you, Sir Manella. Your efforts were most admirable, considering your wound. To samé platí pro tu Menelu. Now that a measure of Že peace is returned to jakoby us, její úsilí bylo however, dobrý na to, jaký má you zranění. ought to devote yourself to convalescence for a time. You may. The curative hot springs on Volcanic Island are said to be wondrous for healing. Go there to recuperate. Hele, nás posílá do nějakých sopečných jezer. Že jsou krásný, jakože jsou výborný na hýlení. Very well, my lady. Nebo jí tam posílá, ale I jako shall my o leave tom víme a presently taky tam zajdeme. and return when I am fully recovered. Grateful are we for your most valiant efforts, Sir Arisen. A jsou nám velmi vděční za to, že jsme jim pomohli. 18 000, 5krát Jasper, nějaký kamen. OK. Můžu s ním pokecat ještě? Grateful are we for your most valiant... Thank you, Sir Arisen. I'm proud to carry out my duty. OK. Tak jo, další quest za náma. What to do? What to do? Time for an early supper. You are the Vermundian in Her Majesty's good graces, aye? Forgive my boldness. A friend of mine has moved house, leaving her former abode unoccupied. You see, I have reason to believe a group of individuals who bear thus to have a trusted individual purchase and occupy my friend's abode. Besides, aught tells me such ne'er-do-wells would have a hard time settling in with you there. What say you? Za 300 litrů ani I náhodou. cannot force your hesitation. To ne. Our master has given us an order. Surely you do not intend to disobey. What I can do for you? Tak, dobrá. Co tu máme dál? Musíme chvíli počkat s tím Hugem, jestli ho propustí. Tohle je pro toho, to byly nudný kosty. Phantom Oxcart, to bylo kde? To mě zajímá. To mě fakt zajímá. Tak, když bych dal přes Ferrystone. Tak jsme hned ve Ventfortu, ani nemusíme cestovat těma kárama. We seem to have a ride without issue. But are we safe here? Tak jdeme. There's a ladder here. Jo, počkej, potřebujeme... Excellent find. Třeba noc. A ještě se podívám, jestli máme nějaký nový skill. Have you come to be wild is admirable to do, particularly if you are eligible for a special vocation. Heretofore unseen opportunities of exciting potential.
Reduce stamina consumed while dashing. No, ale tak to je asi pro týfa, ne? Já dešovat vole nemůžu. A nebo mi to odemkne ten dash? Tohle je potřeba. Always a pleasure. Tohle je fakt strašně zvláštní s tím dashem, co? Nevím, mě to prostě nedešuje. No nic, hele, potřebujeme se vyspat, nebo odpočinout si, dokud nebude noc. Jinak bychom ho tam asi nenašli. We must rest. Čau Václave, jak se máme? Jak žiješ? Co nového? Open your eyes, everyone. It is dark out, but our day begins. Open your eyes, jdeme Shall na we to. check our packs and be off? Feeling rested, I trust? Jdeme na to. Tohle mohl být fun? Nějaký noční démoni nebo něco? My sorcerer skills could Nebo improve nějaký our dobrý loot, situation. hele? I would gladly be of aid, Arisen. Tak jdeme. Jdeme, parto. Tak, potřebujeme nějaký zajímavý questy. Dneska už jsme si prošli takovýma těma průderníma, doufám. An ox cart ought to make our journey easier. Fewer monsters are to be found in them. I learned of a forgotten rift stone in this area during my time beyond the rift. I can take you to it, if you like. 'Tis dark enough to warrant the use of your lantern, Master. I brought the number that you requested. I'll take it this'll be enough. Aye, nicely done. Get in, you lot. On říká, že mu přines to číslo, který chtěl. Na to on jim říká, OK, tak si nastupte. Here's your payment. Thank you kindly, sir. Ordinarily, coin like this would take me half a year to earn. And I'll thank you to spend it wisely. Don't go drawing undue attention onto yourself, or that'll be the last you get. On jim dal za to nějakou platbu a říká, ať na své moc An ox neupozorňují. cart travelling at night is suspicious enough in its own right, if 'twere known that I'm carrying pawns across the border. Jo, a on pašuje pěšáky. Skrz hranice. I know. And I'll take care of it, I swear it. Contact me again when you've need of more cargo, won't you? To je za shady business. What is it? I've done naught worth following me over. Hold, I beg you. I'll tell you what there is to know. I was approached by a Battahl merchant I met at the border checkpoint. He offered me a coin in exchange for rounding up pawns. Jasný. My jsme ho vyslechli a on říká, že za ním přišel nějaký batalický obchodník, se kterým se potkal na hranici a on mu nabídnul coin. I know. But you have to understand. My gambling debts were like to drown me. I know not where they've been taken. Here, take this. Tis a document I got from that merchant. Jasně, takže prostě on mu dováděl pony a on je prostě někam převáží a pašuje. OK. A tohle ten dokument, co nám předal, má od toho obchodníka. If word of this should reach the palace, I'd no doubt be disciplined. I might even lose my post.
I'll give you all the gold I got today. So pray, I beg you, will you let me go? Že nám dá všechno I zlato, swear jestli ho I'll never necháme jít. walk like this again. Nebo můžeme dovést do Vermundu. Jo. You have my sincerest thanks. I see the true arisen is merciful indeed. A on říká, že mám, jakoby, že máme jeho vděk a že pravý Arisen je opravdu milosrdný. On ví, že jsme pravý Arisen? What the fuck? Nás lidi už takhle dokážou poznat, jo. Well now, I'm not sure. A teď zabijem. Ne. OK. A to, co jsme dostali, to je teda tady. To by se mohli přinést tomu Svenovi. Ten by určitě věděl, co s tím. A to by se měli vyřešit, teď nemůžu pašovat tyhle ty pouny. Rozhodně. A ještě jsme se mohli najít zeptat tohodle, jo? OK. Potom to s tím mečem. Jasně. Tak jo, tak to se pak stavíme za Svenem anebo za tím kapitánem. Jeden z nich prostě nám podle mě s tím poradí. To nemusíme moc asi o tom přemýšlet. A teďkon... Co s tím Hughem v té base? We cannot break it from this side. Really? Now? I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy and defensive tactics. Není třeba, pane, děkujem. Let me get that. No a přemýšlím, mám zkusit další evocation, přátelé? Když už máme jeden vymaxovaný. Bych asi mohl, ne, když mám i docela dobrou zbraň. Počkej, já jsem vlastně v tom městě, já můžu zatím se rovnou, já jsem si to nevědomil. Sakra, vlastně pravda. Tak počkej, já zajdu nejdřív za kapitánem, jestli ten nebude vědět. You have my fullest confidence. Jo, hele. Yes, Your Majesty? To be precise, the letter of the Lord does not forbid the abduction of pawns. However, in our sovereign rule kingdom, crude treatment of the pawns who so loyally serve our liege is an act decried by all. If one were to sell them for personal gain,
They would doubtless be censured no matter their station. Jasně, jasně. On říká o tom, že prostě je to vážný zločin, prostě pašovat pauny a prodávat je někomu pro svůj jakoby vlastní nějaký výdělek. Mohl by ukázat další? Tak jo, Páťáček, půjdeme do toho, zkusíme Warriora, vezmeme nový armor, vezmeme to elektrický kladivo. Proč by ne? Proč by ne? And this letter, by its make and the quality of the parchment, I can only surmise 'tis of the like used in the palace. We ought to assume a member of the court has a hand in this matter. Jo, a že to bude navázan na někoho z toho... z té šlechty. But for what purpose are these pawns being gathered? I have a proposal, Your Majesty. Should we ascertain the pawn's destination? Perchance we will discover the intent behind this plot. Yet if we question the driver haphazardly, this mission will be over. I bid Your Majesty follow the ox cart without arousing suspicion, that you might divine where it is headed. Jo, že máme sledovat ten vůz a zjistit, kam jde. Alternatively, mayhap Your Majesty could assume the guise of a pawn and await pickup in a likely location. A nebo bychom taky mohli předstírat, že máme pro něj ty póny a udělat, že jsme jeden ze zákazníků. Alright. Tak jo, tak pojďme ještě nejdřív teda vyřešit, ale... tu změnu té klásy. Když už jsme si vymaxovali Speedhanda. Navíc jsme viděli už i všechny ty jakoby dobrý skilly, co nám to může nabídnout. Už prostě jakoby tam nic lepšího nebude. A tak když už tam máme odemčený všechno, tak to jako není špatný, jo. Tak je to celkem na pohodu. Ale zajímá mě to další, no. Takže musíme na gildu. Have you come to be curious of while 'tis admirable to devote your, particularly if you are eligible for a special... Tak. Charge slash, jasně. Nemají krytý štítem, ale mají takzvaný barč, jakoby, že tělem dávají prostě damage, jakoby takový ramínko. Okay. Navázování útoku, jasně. Ježiš, to je hrozný. Koupíme si lepší brnění. Dobře, vymaxujeme teď Warriora, co vy na to? Tak. Jasně, to je takový bait, že k nám přijdou nepřátelé, jasně, OK. Když máme charge attack, budeme mít menší damage. Tohle to teda nevím, proč jsme kupovali, když tam ten dash, vole, fakt nefunguje. Možná u těch thiefů, no. Prostě to je na thiefa jenom. Zloděj budeme mít dash, no, ale jakože ho nemají ani ostatní postavy, třeba aspoň v nějakým jako pomalým smyslu, jako stylu, jo. To je prostě strašně zvláštní. Tak, no a co kdyby jsme noře? Vzali sorcerera. Když už má taky vymaxovanýho mage, tak...
Že to mají oni nějaký heal? Oni nebudou mít heal, ty vole, asi co? Budou, musí ho mít. Navíc ona už má naučen tyhle spely, takže ty jí zůstaly. Jasně. Vocation. Heretofore unseen opportunities of excitement. Exciting potential. Always a pleasure. Our foes will quail in the wake of your fearsome blows. Výborně, přátelé. Teď teda potřebujeme zaběhnout ke Stoneu Ponu, protože si musíme vzít rozhodně k sobě mage, protože bez toho healu to bychom byli jako pěkně v prdeli, jo. Takže jdeme si vzít... Jo, počkej, oni už se mají nějaký věci, co? Kurva. Is there aught this pawn might do for you? Já tam jako odjedu plastivou rybu, jenom tak sprdele. To musím prostě udělat. It was a fine journey we shared. Tak. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. At least I go knowing I fought to the best of my... Děkujem. Tak. Pořádnej oboručák. No my máme právě hele takový elektrický kladivo, co jsme našli. Takže to asi uděláme. Ale co case tady, to vypadá... Nebo sirna. Sirna vypadá dobře, je to mage, tu potřebujeme. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. It will be an honor to serve by your side. Výborně. Karl tady vypadá hustě. Ale stojí 396, ty vole. False. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. If we share our strengths, we can begin... Tak, výborně. Teďkon běžíme do svého domu, který si musíme označit. Já nemusíme. Rovně a pak po cestě doprava.
we can contract a peculiar illness that imperils Tam the máme to lives of kladivo, those around který us. budeme používat. At first, we are only restless Pak and půjdeme excitable, do but in obchodu time se we zbraněma, become so ze unruly zbrojí. that even the Arisen holds no sway over us. How terrible. We shall have to be alert for signs of the sickness among our number. Tak a zároveň bych tam měl dát všechny tyhle ty kraviny, co? Tak počkej, to uděláme takhle. Tohle jaký brýmeš, ten můžeme ještě taky potom použít. Ale ne. Tak, teďko. Tady máme to kladívko. Mě hrozně zajímá, jaký bude mít to kladivo jakoby vliv na ty nemáky. Fakt jo, na to jsem prostě zvědav. Jestli to bude šikovný nebo ne, uvidíme. Uvidíme. Ale jsem připravený na nějaký změny v souboji a tyhle, tohle je teda kladivo jako svině. Tak. Teďkon k obchodu. Čekaj, že to můžeme vzít tudy. Teď tady neběháme v tomhletom. Když počkat, když bych chtěl koupit armor, tak to bych měl v Battahlu, ne? Tam je budou mít nejvíc. Nebo je budou mít stejný? Počkej, ukaž. Ne, tam vím, že měli takový i jiný, jako odlišný. Welcome to pure and quality is what you need if you want to survive. Ale třeba to uvedeme jaká globálně po té mapě. Ty vole, vůbec. So for you, many thanks. I appreciate the business. Not buying? Tak já nejdřív dodělám tu misi a pak si koupíme lepší armor to. V tom Battahlu. Počkej, ale tak to nesu pořád zbytečný věci vlastně. Jo, tak ještě vydržte. Fancy a look at my wares? Are you in the market for something in particular? Something in particular? Určitě. To nepotřebujeme.
Tu si asi nechám. Always a pleasure. Dobře. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Treasure chest, kde? Na střeše? Máme v píči, máme v píči. Jo, ještě jsem chtěl dát... Počkej, tohle jsem chtěl vyhodit. Tohle jsem chtěl dát. Asi sirně to dáme. My máme i pro Noru vlastně lepší hůlku, to jsem mi taky mohl dát, kurva. Tak mi to připomeňte, až budeme Battahl, až budeme řešit ty armory. Tam ty zbroje ty jsem neprodal, protože ty si pak vezmeme, že jo, když budeme hrát zpátky z Perhanda. Já chci vyzkoušet, jaká ta klasa bude nejlepší. Jako pro mě osobně, která mi bude nejvíc sedět. Ours is a party of women, by and large. 2 minuty sníh, jo? No two of us are the same. Ty vole. Jak dlouho trvá ten útok? A jaký jsem myslel konkrétně? I suppose we might as well gather what we can. Takže on už to dneska byl, co? Tady tu noc už to byl, takže mám jakoby počkat na další noc a pak ho spíš asi sledovat. Jestli to chápu správně. Nebo jsme něco přehlédli, vydržte. Learn that a forgotten rift stone lies nearby. Shall I escort you there, master? Jo, musíme počkat na další večer. Jo, najdeme nějakou lavičku. Nebo mám radši doběhnout domů. Asi jo, protože my potřebujeme, aby to bylo přesně na začátku toho večera. Really now? One can never have too many materials. I'll harvest some now. Vole, tohle bude mrde jako svině, na to se těším. Nic nebudu řešit, jak se dostat do baráku pro trochu, jebem to. Nebo pro... Tam byla nějaká studna, takže tam možná něco bylo pod tím schovaný. Jo, z toho mám radost, že jsme vystřídali tu klásu, to bude jako zase změna v play, to bude nice. Jenom nevím, jak to bude fungovat, jakoby tady asi nebudeme moc vylézt na draka a mlátit to s tímhle po hlavě jednou rukou. Třeba to nebude třeba. Uvidíme, no, uvidíme, až to trošku vylevlíme, vyexpíme. Já nepoběžím, anebo jo, já dám noře rovnou tu lepší. Hůl. Nebo aspoň myslím, že to mám pro...
sorcerera. Let me see. No jasně. Nemá to ještě není. Pojď blíž. Tak. Jo, ještě si musíme zase odpočinout do rána. Tak asi v truhle spát ale nebudem. Shall we get some rest then? It appears night has fallen while we slept. Shall we check our packs and be off? Feeling rested, I trust? Tak jo. Děkuju. Já jsem se opěla trošku stranič. Dobře, dobře. Já jsem si měla to, víš, a ona by tam byla bez poplinek, tak jsem se jenom trošku hodla. To nevadí. Teď je tam spoustu poplinek. Jo, to je dobrá jak svině, tohleta magnézie. Tak, můžeme jít? To byl dobrý nápad, veď, páťáček, ty vole. Úplně se těším na další fight teď. Přečenou ze Sparredem už nic víc neuděláme, no. To už jenom můžeme hrát stejně, to by byla i škoda. To radši budeme prostě, vole, expy další klásu. Tohle budeme takový větší, vole, kousanec. Úplně dobrý. A ještě tak si můžeme vzít potom ten novoluční meč spíš, ten ozubený. Uvidíme. Vyzkoušíme ho. Zkoušíme kladivo, vyzkoušíme meč. Ale máchá s tím rychlejc, než jsem čekal, jo, takže... I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace, discussing a curious rumor. Methinks this can only be destroyed from the other side. Plainly speaking, 'tis a bother. No, on tu není, ale. Tak počkejte, trošku to tu prozkoumám. Plesníme masíčko, nebo? Zkažené to úplně asi nechcem. Hele! Tak jo, tak chvilku počkáme. Jestli někam pojedu a budeme je sledovat. Nebo můžeme udělat to, že budeme dělat, že jsme zákazník. Že chceme prodat ty naše pouny. Ale já bych spíše sledoval. We have found a material. Jo, veď, ty ves, Sure we'll přesně s tím, když dostane na paštiku. A vypadá to, že teď se spíš ode mě nějakou akci, abyste tam něco stalo. No tak bude jako stát až do rána, ten idiot. Light your lantern, master. Who are you? Come no closer!
Ty mi neříkej, že tady fakt budeme čekat, než pojedou. Co sirno, není ti zima? Tak jo, tak Bing chilling na chvíli. The sky is radiant this night. I feel at peace to gaze upon it. True enough. A jejda, tohle zase bude legranda. Who are you? Come. To je zvláštní, že už to není ani označení toho questu, co najednou. No dobře, tak asi jo, tyhle, tady mají spoustu takových debilních questů, takže já věřím tomu, že fakt chtějí, aby jsme tu čekali, až bude odjíždět. A pak šli za ním, no. Jestli zmizí, vole, až přijde ráno, tak mi jebne. Tak budeme tady dál. Ať jsme nenápadní. Bylo nebylo, jednou jsme takhle museli sledovat, vole, zvláštní povoz. Byla to dlouhá noc. Nedělo se nic. A pak z čista jasna vydal se na cestu.
I fear I shall lose sight of you if you go much further. I learned of a forgotten rift stone in this area during my time beyond the rift. I can take you to it if you like. No. Dobrý. Fakt, že jsme měli prostě čekat. Máme schválně vypnutý světla, jo, aby jsme byli nenápadní. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Počkej, proč zmizel? Tahle hra. Některé ty questy jsou fakt jako hrůzný. Jsou hrůzný. No, on prostě zmizí. Jsme byli jako moc daleko. No tak znova, no. Asi se musím držet těsně za ním, no, já jsem se chtěl držet dál. Ale tak OK. Hezký dobrý večer i tobě, Cougi. Hele, udělali jsme, už máme vymaxovaný ten spellhand, takže jsme začali jet Warriora. Taky si ho vymaxujeme, ať si to můžeme srovnat. No a to víš, no. Trošku mě serou některé ty questy tady, že jsou takový dost takový nezáživný, no. Měli jsme dneska i dobrý questy, ale měli jsme zase pár takových jako nudných, no. Hold fast, Arisen. Jo, díky, no, jo. Tak jo, tak já se budu držet přímo za ním teda. Takže všichni ke mně. A čekáme, než pojede, tak aspoň můžeme pokecat. Jo, tohle jsme měli právě s koho nám dopadlo? Z nějakýho prasete v jeskyni, ne? Nemyslím jako prase doslova, myslím jako nějakýho válečníka nebo něco takového. Pamatujete si? Myslím si, že jsme ho dostali dneska, ne? Nebo včera? Akorát si pak koupíme lepší armor, no. Tohle je takový základní, co jsme dostali. Ještě nějaký máme připravený. Jenom nejlepší armor prodávají v tom Battahlu, takže tam si koupíme. Chceme dodělat na ten quest a pak tam portneme. Hra už nám dala pár těch krystalů na to portování, takže jsme si je nemuseli kupovat, protože já jsem říkal, že já nebudu. Že na to jim seru. Takže jsme si hodili, protože třeba v tom Vermontu tam jeden je, v některých městech jsou. Ale ještě jsme si hodili tam, kde teď máme ubytovnu. A pak když máme dostat těch ferrystoneů, tak se tam můžeme portnout. Což je příjemné, že nemusí člověk běžet zpátky do města. Tak já zkusím jít trošku dál. Jo, to jsem přesně říkal, no dneska.
Jenže problém je v tom, že to moc člověk neodhadne, no. Víš, jakože něco může znít zajímavě, ale pak to povede k nějaký kravině. No, taky jsem si dneska splet jeden quest, teda to byla moje chyba. Že jsem si myslel, že děláme prostě quest pro toho doktora, který někam měl jít a měl se nechat kousnout od něčeho. A byl to quest pro nějak tak jako jinýho borce, ale ten quest byl teda hrozný. Prostě si musel někam jít, nazbírat si ovoce, pak nechat, vole, uplynout třeba 3 dny, než se ti to ovoce zkazí v tom inventáři a pak ho dát tomu borcovi, no. Prostě úplně šílenost. Tak to byl oprus, no. Ale měli jsme dneska pár fightů v jeskyních s takýma většíma grupama. Mně, když prostě jdeme něco někam fajtit, tak to mám rád, když tam přijde pak třeba nějaký i drak. Už jsme sundali draka dneska. Bez katapultu tentokrát, teda bez balisty tentokrát. Ale bylo to teda jako jen tak no. Na konci ještě jsme měli jeden takový item, což jsou tady ty... Tyhle ty. Exfyzik Roborant, což jsou takový pytlíčky, které ti dokážou vyhýlit, i když už máš ten život ubraný, jsi jakoby unavený. Tak to nám velmi pomohlo, že jsme ho mohli dodělat, protože už jsme tam měli poslední, jakoby, jak bych to řekl, poslední fázi toho života, ale já už jsem byl dost rozsekaný, jakoby squad byl dost rozsekaný, takže tak. No, vyměnili jsme i noře, jsme dali jiný povolání. Teď je to sorcerer, najmuli jsme si místo toho jiného mage, ať máme na healing. Takže tak. To se děje tady u nás ve sklípku dneska. Máme level 31. Nebo 30, nebo nějak tak. Tam to bude další, vole, z těch plánů ty královny. Takže to potřebujeme udělat. To bude něco, co dělat s tím hlavním story stopro. No a pak jsem slyšel, že tady ta hra má nějaký hustý pravý konec, který jako fakt stojí za to. Ale nebudu si to nikde hledat, takže ty vole doufám, že se nám podaří tam nějak dojít. Že je to prý jako fakt dobrý finále. Jinak je ten konec takový jako OK. A chtěl bych vidět ten dobrý konec. Takže když třeba někdo z vás to budete vědět, tak ne jako dopředu, ale až tam třeba budu, tak mi můžete nějak navést. Bez nějakých spoilerů. Aby jsme měli ten pravý ending. Že prý je to pak jakoby, jako hodně zajímavý. A to bych chtěl. To bych chtěl. Tak co, borče, jeď už, kurva. Možná, že jak tam sedí ten typek, tak už můžeme udělat i tu druhou variantu, že budeme předstírat, že chceme ty póny prodat, ale to já nechci. Jsou naši spolubojovníci. By si připadali jak nějaký, vole, prasata na prodej. Tak jeď, vole. Já teda poběžím přímo za ním, no. Já jsem to chtěl udělat tak trošku jako i větší immersion pro nás, co se na to díváme. A ta hra hned despawnula ten vagon, vole. Jen co jsem se otočil na sekundu, ty vole. Dokud hraješ Dogma 1, tak dobrý? To... Jakoby, jak to myslíš? Že ten level stačil v Dogma 1, ale tady jakoby je třeba mnohem jako větší, aby si mohl sekat. Hele, no, my máme být jakoby nenápadný, takže asi jako ne, no. Já jsem to i zkoušel, když jsme byli tam vzadu u těch pounů, u té mříže. A nechytil se borec tam.
Takže dobrý nápad, ale myslím si, že ne. No. Musíme prostě čekat, až se pojede a pak běžet rovnou za ním. A neotáčet se. Čekáme se tady ve křoví jako ve skamu, vole. Ale jestli to i teď despawne, tak pak zkusíme předstírat, že jsme spíš ten zákazník pro ně. Zatím hraju v uvozovkách jedničku. To víš, že já jsem jedničku nehrál, takže já nevím, jaký to je hrát jedničku. Ty vole, nemám tam jít za tím týpkem. Za mě tam jsou fakt největší dva problémy, ta stamina a prostě ten design některých těch questů, no. To je takový jako hloupatý. Ne, on tam furt sedí, to je jiný právě, ten je tam novej. Já se o tom moc nechci zapojovat, že jsem zákazník, ona má špiony všude, ta královna, tý pak bude jasný, vole, že už to tam řešíme. To chci vyřešit tak, že je budu sledovat. Předtím se taky rozjede takhle před chvílí, takže víme, že se rozjede. Jenom si myslím, že by tam mohlo být trošku víc věcí jakoby v těch klásách. Uvidíme, jak to bude ten Volior, ale jakoby ten spare hand byl už potom dobrý, když už jsme ho měli vymaxovaný, tak byl jako efektivní, dobrý, všechno. Ale prostě kurva, chybí mi to něco jako skill tree, jo, nebo něco takového. Na to, že to RPGčko tak mi přijde málo, jenom jakoby určitý typy útoků, vole, a jo, rozumíme si. No jasně, no. Jasně. Ale já jsem rád, že tě tu mám. Mě někdo z vás psal totiž, že koukal u Bula na ten pravý ending, takže máte mé plný povolení ode mě, až prostě se na něj budu moc nějak nasměrovat, tak jak mi to nějak prostě řeknete. Hej, ale tak ty vole, tak já si s ním jdu promluvit, kurva. Je fakt to ček. No, konečně. Abych vám to trošku přeložil, tak on prostě se s ním baví dost jako s disrespektem. Že si myslí, že jsou to prostě otroci a nic víc. Tady v tom duchu. S ním vede konverzaci. Až přijde ten čas, jo, jasný. To naprosto souhlas, aby nechtěl mít nic jakoby prozrazený. Teď víš, že já to rád vždycky řeším prostě spontánně. Ale jakoby chtěl bych mít pro nás true ending na streamu. Nebo ani tak mi nejde o ten ending, jde mi o to, že prostě říkali lidi, že pak je to tam jako hustý, no. Ale já jsem se prostě odmítnul na cokoliv podívat, na jakoukoliv radu. Já si prostě nechci nic spoilovat. A ty lidi původně, co to recenzovali tu hru, tak to objevili až na druhý průchod, což právě jako by mě trošku děsí. Že druhý průchod bych fakt nedělal. Je strašně málo her, u kterých já třeba udělám druhý průchod, no. Folks, we're expecting your cargo. Open up.
I hear they follow whatever command they're given. Aye, and they'll take any beating without a word of Let's see for ourselves. Oh, what does this say? Shall we take a closer look? Going to fight back? This one's not a pawn! Give no quarter! Think you got me cornered? There's no hope You just wait. found where'er I turn. I must be losing my nerve. I don't fancy my chances. I'll crush you if you keep that up. We're done for. Mě chtěli mlátit, jenom proč. Ty prej se nechají zmlátit, vole, já mám nám vyzmrdit. All's lost. We're still in the fight. I think not. Like this. Že mají mimo ty pouny, já tě tady nemláčkunej tolik. I will finish this, here and now. My curative magic Se to zapojí parta. Oh, right there. Let my magic launch with an immense boost. Ale tohle je špatně, do toho jsme zasahovat neměli, kurva. Takže já to radši to vrátím. Tady jak moc sundáme, to dělat nemáme. To máme spozorovat a prostě jít dál nejspíš. Problém 3 těles, jo? Já jsem o tom I lack slyšel. information pertinent. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. Jo takhle, tak to bylo normální pon, jakoby to nebylo nic spojeného s tím vozem. Ona jenom jak je poblíž toho, tak to na ní nějak jakoby působí prostě. Oni budou mít tady něco s tou magií, jak je ovládá, rozhodně. Takže tam je musíme nechat prostě no, bohužel, aby je zrubali. A nebo tam můžeme zkusit poslat naší partu mezi ně. To je škoda, že vždycky musíme čekat ten debilní vůz, než pojede, kurva, to je taky rozhodnutí zase v questu. Jejda, vole. No, nenaděláme nic.
Jenom je zvláštní, že jakoby on tou bránou projede a my pak půjdeme hned za ním a budeme ho zase dál sledovat, nebo? Nebo jde o to, aby jsme viděli, co se děje tou cestou. Třeba jako tady ta událost, jak oni je tam prostě mlátí. Protože on mu řekne u té brány prostě kontrola jakoby nákladu, on je tam vyloží a on mu říká, jo, tak to jsou ty, co poslouchají na slovo, jo, a on, jo, ještě se nechají klidně zhrubat a neřeknou ti nic. A oni, jo, tak pojďte jim naložit. Proto jsem tam právě teď vlítnul. Ale když jsem viděl, jakoby, kolik jich tam začíná padat, tak jakoby to není ta správná cesta tím questem. My se na to musíme dívat s těžkým srdcem a pak jít dál. Nebo zkusit při tom, když oni jsou venku, jednoho z těch našich pohonů třeba poslat dovnitř do toho. Já zkusím jakoby dát ten příkaz go, ale to asi takhle promyšlen zase nebude. Už bychom chtěli moc. Dáme tak do 10 dneska streamy, přátelé, a pak to budeme zabalit. Jdeme si ženou pustit americký Survivor, protože nás se dá vždycky čekat na tohle, jak jsme si našli sérii prostě, co má český dubbing. Koupili jsme si nějaký ňaminy k tomu. Tak budeme koukat večer. Telky hezký. Tak co, nechceš už jet, kámo? Co? Tak pojďme prozkoumat tělo Sirny. Pray, call upon me again another time. Where ought we to go now? Tis dark enough to warrant the use of your lantern, master. No jo. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Co pak se děje tamhle, jak je tam to koloseum několika patrový? Kolem toho je takový mrak zahalený. Tak pane, už jeďte s tím vozem. No. Díky. Víte, ona se rozešla, už jí nebolí hlava, jen co on odjel. Takže tam je 100% nějaký God's way. They say you'll do whatever the officer says. You offer no complaints, quarrel, and you're undying. You're well suited as slaves, if you ask me. Who are you? Come no closer! Děláš si ze mě píču. Ty vole, já nevím, kdo to dělá, ten design. Tak když jsem běžel za ním předtím, tak to bylo úplně v pohodě, teď mi řekl, ať jdu trošku dál, tak jsem šel trošku dál a on zmizel. Takže to mám dělat jako znova, teď. Ale hele, ty vole, tohle to fakt není ono, chlapi, ale... Co si v tom Capcomu myslí do píče? Tohle fakt není ono. No jestli se to nepovede teď tak na ten quest. Dneska bylo tady těch momentů už fakt docela dost, no. Ježiš.
To zase vypadá, že to bude quest prostě kravina, přitom to znělo tak zajímavě, ty vole, čekal nějaký démony s nějakým, vole, prokletým gírem hustým. A hovno. Já nám to vložilo tady. Jo. No. Dělá to, že budeme ten zákazník, to bychom ještě musel někoho někde hledat a mluvit s ním, to se mi nechce. I espy a treasure chest, but the path to it is unclear at present. To samé i prostě, jak jsou ty questy občas udělané, no. Třeba jak jsme tam stáli, o to AIčko, jak tam po nás koukalo, prostě občas je to takový strašně jako... Strašně klanky, no. Počkej, já jsem špatně, vole. Pray, light your lantern, Master. Hang in there, Master. I'm coming to assist. In another world, I learned that a forgotten rift stone lies nearby. Shall I escort you there, Master? Ne. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out and mark them on you. Jo, oni tam naši spouní jenom tak stojí a nejdou za náma. To znamená, že já mám ten kočár následovat sám. Proto on teda teďkon asi, vole, řekl, vole, hej, kdo jste, vole, a zmizel. Předtím sice s náma taky šli pouní, ale třeba nebyli v nějaký dostatečné blízkosti a prošlo to. Takže musíme jít za ním sami v tom byl asi ten problém teďkon. Jeba, teď tady zase budeme 10 minut čekat. Very well. I shall return. No, oni mají totiž ty naši pauni to samý, no. Když jsou u toho, tak prostě jsou z toho hotoví. Budeme nějaký fighty. Jsem se těšil s tím Valiorem, že provětráme to kladivo. Zatím tady provětráváme možná tak hvězdy, vole. Takže já jim dám wait, ať čekají. I shall wait. Když to bude portát za náma, tak ať tam nalezou. Tyjo, budeme mít dalšího šoguna, jsem na něj zvědav, těším se na to. Jinak koukal jsem, když máme čas, můžeme o tom pokecat, koukal jsem na ten Roadhouse, už jste to viděli? Už jste viděli film Roadhouse? S Jakem Gyllenhaalem a s Conorem McGregorem.
nebylo to jako špatný, abych tomu tak 60%, no. Bylo to takový jako na odlehčení, bylo to chvilkama jakoby nebo snažilo se to být chvilkama i funny. Takový prostě takový akčňák, no, Bčkovej. Dobře natočený, měli tam dobře udělané ty scény, ty fight scény. Že to fakt jako by vypadalo, že si fakt dávají do držky při některých záběrech. Takže to bylo jako dobrý v tomhle. Ale jakože mrzí mě, že tam moc nebylo z toho, co se mi na tom líbilo. Že tam bude vyhazovač, že bude řešit problémy prostě v klubu tam a prostě se tam budou řezat. To tam je, ale je to tam málo. Pak se tam zbytečně řeší jako moc, jako... Dělají z toho moc velký Hollywood pak. Roadhouse. No, ono se to natáčelo i při skutečnému UFCčku, víš právě. A je to vlastně jakoby takový remake filmu, kde hrál Patrick Swayze. O borcovi, prostě o zápasníkovi, který jde dělat bodyguarda do takového klubu. A je to na místě, kde prostě se všichni znají, kde jsou takový prostě mafiánský rodiny a nebudu vám nic spoilovat. Jo, jako, je to prostě v pohodě, no. Je to v pohodičce. Když si třeba, víš, doma sedneš, dáš si sekanou pivečko k tomu, nebo něco takového, tak je to takový prostě chill filmek na večer. Bavilo mě to jako... McGregor, jakoby je tam takový jako... Je v pohodě, je v pohodě. Je tam na něm vidět, jakoby, že před tou kamerou filmovou není zas tak zvyklý, když je zvyklý na kamery a na diváky při fightech. Tak jakoby... Moc jsem mu nevěřil ten charakter, který tam jakoby měl, ale byla sranda, že v tom filmu byl. A myslím si, že když bude hrát takhle občas nějakého záporáka v nějakých filmech, tak to může být cool, protože ty fighting scény, ty on jakoby měl zmáknutý McGregor, to fakt jakoby, to byla prdel. Jenom nebylo moc zmáknutý to, co on říkal, prostě většina jeho scénáře byla prostě fakt hrozný jakoby shit. Takový jakoby, co byste dali scénář nějakému akčňák, jakoby nějakému, vole, drsnému borcovi v nějakém filmu z 90, tak prostě, nebo byl takový jako zvláštní. Ale jako fyzicky, když se tam mlátili a tohle, tak to bylo dobrý, jo. Dobrý pohyby a tohle, jak oni na to zvykli a nebojí se do toho opřít, tak jako, to byly dobrý scénky, ty bitky tam měly fakt jako pěkný. Jenom takový prostě jako, takový scény, no, že prostě, ten charakter toho Daltona je takový trošku přestřelený. Jo, třeba na začátku on prostě tam... On jde na zápas, ten zápas se neuskuteční, protože ten týpek se ho moc bojí. Tak jde zpátky a vyběhne za ním borec prostě s nožem. Přijde k němu a vrazí mu ten už prostě do břicha. A on na to jako skoro, jako udělá taky jako... Jo, jakože to, ale pak jako by na to nereaguje. Ptá se toho týpka, jestli si to dobře promyslel. A on jako uteče najednou, jo. Nechá v něm ten nůž, tak on jde k autu. Vytáhne si ten nůž. Zalepí si to i zalepou prostě. Jo, to je takový jakože... Ale to mě tam na tom trošku mrzelo. Jo, a že si jakoby neuměli pohrát s tím make-upem těch herců. Protože u takových filmů, když jakoby probíhá nějaká akce, jo, a ten hrdina se prostě dostane a tohle, tak on byl nezničitelný, ten borec. Jo, prostě oni jakoby... Mě to mrzí, když tam nejsou ty zranění jako ukázaný. Jo, třeba dostane úplně nechutnou, neskutečnou palici, prostě hlavičku jako svině. A na sekundu prostě potom, na dalším záběru, prostě má nos úplně v pohodě. Jo, jakože, to je takový zvláštní. No, že nemá potírání žádný damage, působí to jakoby, to mi tam jedině trošku překáželo, kdyby tam víc si pohráli s tím make-upem, toho, že oni jsou fakt jako rozsekaný a že mají prostě ty držky rozemletý, tak by to vůbec jako nevadilo. Neříkám, že to tam nebylo vůbec, ale nebylo to tam dost jako realisticky.
Už jste někdo dokoukli celý ty krále těch obloh? Ten nový válečný seroš? Bez nějakých spoilerů? Můžete mi to nějak ohodnotit, jestli je to dobrý? Jestli se na to stojí kouknout. No takže on mu říká, jak jsem vám říkal předtím, že chce zkontrolovat, koho veze. Teď řeknu to s tím, že jim rozbiju držku. You going to fight back? Se stěhu tomu, jak se takové rozbít držku typovně. Enough! That's valuable merchandise you're toying with. Worth more than your wages combined. Have you prepared the cargo we're to carry alongside them? No. We're off! Sam Fisher tam, ty vole. Aha. Tuhleto bránu už jsme viděli. Vypadáme jak do vakina. Říká jim, ať si kleknou. A thorough search of our surroundings ought to turn up something. Wait! You're not a pawn. We've an intruder in our midst! To arms! Počkej, to je zase špatně, ne, vole? Nebo jo, mám s tím normálně do fightu, jo, prostě. Dobrý. Let my magic use your weapons with the fury of the elements. To má to v hluku, vidíte to? To zabraňuje těm našim pounům bojovat. Tak, máme důkazy. Ještě někdo? Je tahle. Me off. Proč se tu furt zjevou další? Looking for a fight, but I can take you. Jak mi pleskla.
You're really pushing your luck. Is this some sort of joke? I'm not laughing. Tak tohle zkusím oživit. Oj! Nemůžu chytit a nějak jakoby... A spacifikovat, proč nemůžu? Halo? Káku, umřeš znovu. You're really pushing your luck. To jsou dobrý jeby. Don't bother talking to me if you've naught to offer. All you need of me? Jo, to už je teda všechno, co jsme našli. This strikes me as a place of import. We shall have occasion to return here. Mayhap we will know what needs to be done in time. A curative ought to do the trick. Já zase prostě... Nevím, asi to samo jako by nějak zlo blbě, že stojíme moc blízko, jak jsme tam protli, přitom jako s tím jsme nemohli nic dělat, nevím, já už to opakovat nebudu. Uděláme to takhle, jak to je. Takže máme jít zpátky za tím kapitánem. No my jsme teď v tom Battahlu, takže tady můžeme koupit aspoň ten armor, než se tam portneme, co? Ať tu nebějáme furt v tomhle tom. By and large, the people of Battahl seem to adore their benevolent empress. Methinks it comes of their mutual devotion. Her Majesty offers up a prayer alongside her people every single day. Vermon's people bear no such love for their queen regent. Možná jsme si i mohli vlastně odpočinout. They have their reasons. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. It's tough, but complaining won't do any good. Do come again. Jenom se ještě podívám. Jo. Dobrý. Já jsem tam nezapomněl něco třeba prohledat. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. Shall we get some rest then? Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. Tak, hápočka doplněné. A new perspective. Čepknem armor a portneme se back. Počkej, ty jsou tamhle. Už se nám odemkl nějaký další ty? Když po jednom fightu, to asi ještě ne.
A přemýšlím, jestli si mám ještě zkusit ten meč, hele. Kladivo jsme viděli, jak vypadá. How might I be of service? Welcome and well met. As a discerning customer like yourself will doubtless appreciate, we offer excellent... Máš 6 kilo. service at a fair price. Do come again. Fair price to víš, že jo, vole. To kladivo má 9. Ale nemá žádný element. To je nuda. To ani nebudu zkoušet. Mně se líbí, že to kladivo má tu elektriku, takže tohleto... Welcome, and as a discerning customer like yourself will doubtless appreciate, we offer Takže vlastně nic. excellent service at a fair price. Always a pleasure. Well met, sir. Tak. Me? Now, this hardly bears saying, but don't you dare try to take anything... To není úplně to, co bych chtěl teda. Ta zbroj je docela dobrá. Nebo ne? Co pro noru? Nemají tu pro noru nějaký jezdčí armor? without paying for it first. Tak asi ještě počkám. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent Asi ještě počkáme, no. Teď se vypadáme jako trubky, ale tak... Tam to mi prostě nepřišlo jako moc lepší, no. Takže tak, dobře. My teďkon chceme. We've made it then. What's our first order of business, Arisen? Tak. Počkej. Jdeme do hospůdky. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Come back anytime. As a matter of fact, welcome to the... We serve all manner of fine ales here. What a delight. Ať se napije jednotka. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Come back anytime. This might be worth a read. You have my fullest confidence. Has there been some development, Your Majesty? Well now, you have divined the Oxcart's destination then. I
I see. So they were procuring pawns in order to carry out this excavation. Ale ne, on říká, že jsme zjistili, kam jako mířil, takže pohodě, tak to asi nebylo neumysl, jakoby špatně udělaný ten quest. Ale tak jako, nevím, přišlo mi, kdybyste měl ještě něco dít. The staff you mention is most curious. It sounds as if 'tis of the same make as the jewel wielded by the Queen Regent's puppet. I had heard pawns. A taky to spojuje s něčím, s tím z Godway, s tím materiálem, jak dokáže ty pawny ovládat, jakož jsme se o tom bavili před chvílí. Yet to hear that they are treated as tools to be discarded and given such perilous tasks. A mrzí ho, že slyší, že prostě s těma pěšákama je takhle zacházeno v tom Battahlu. Že jsou spíš jako nástroje. Zatímco tady je jakoby respektujou a prostě dokonce tu mají zákon, že se s nimi nesmí zacházet hrubě, tak v Battahlu tam mají jako jinak tohle, no. Tam jsou vyloženě proti nim, tam mají jakoby zakázaný ten vstup do města, že jo. Jo, znovu nás posílá na ten Volcanic Island. Would be considered blasphemy to give such work, or could this simply be a means of testing the efficacy of these jewels that allow for the backing of an odd but conjecture? For now, že to místo bude nějakým způsobem spojený s těma kamenama, s těma krystalama, ze kterých se potom dělá právě ten artefakt, který ovládá ty pawny. Should we succeed, even the Queen Regent herself could not deflect the people's displeasure. A že se zaměříme na to, aby jsme dokázali, že ta šlechta z toho Vermudianu prodává ty pawny. Protože oni tady mají, jak jsem říkal, zákon, který prostě jim tohle, je to pak nelegální pro ně a je to prostě trestný. A když to dělá sama šlechta, tak... You have my gratitude, Your Majesty. The evidence you have gathered shall form the stalwart pillar upon which 'tis most valuable. So pray, exercise the utmost care when deciding how it ought be used. Now the Queen Regent's hand in this will be plain for all to see. 'Tis only right that she face justice for her misdeeds. One could not have hoped for a gladder outcome. Výborně. Co třeba tady? Nemají tady trošku lepší armory pro warriory? Welcome to pure and quality is what you need if you want to survive. Tak to jsem neměl ale prodávat tu plate armor, no. Ty nejsou prostě tak dobrý, no. Hope to see you again. This ladder looks sturdy enough to climb. We ought to put it to good use. Welcome to pure and quality is what you need if you want to survive. Všechno nuda. So before you check the price, tak aspoň si vylepšíme věci, ne? To kladivo, protože jako tady ty armory se nechávat nebudem, že jo? Veiling krystal a astracit. Ten astracit vím, to je z těch duchů v noci. A Veiling krystal máme možná kurva dokonce v bedně. Just remember, misers die early. Many thanks. I appreciate the business. Podíváme se. Do take care on the road, sir. These are dangerous times we live in. Astracit.
Much obliged. This inspires naught but misgivings. To byl jiný krystal, to byl jiný, ne? Nebo to byl ten... Mi připadalo, že mám úplně jinou barvu právě. Welcome to pure and quality is what you need if you want to survive. Veiling krystal. So before you check the hope to see you again. Počkej, já jsem to tam... Jo, tak to stejně nemáme. Dobrý. Takže tohle to stačí. A noře ještě bychom mohli vylepšit. Hoďte, pane. Welcome to pure and quality is what you need if you want to... No, ty už to můžeme dokonce na max. Survive. Hope to see you again. Tak dobře. Ještě můžeme zaběhnout do guildy. A tím máme business tady vyřešen. Tak můžeme jít zkusit potom pořešit toho Huga z toho vězení. Už uplynulo pár dní, tak tam zajdeme se zeptat, jak to vypadá. Have you come to be while it is admirable to devote, particularly if you are eligible for a special vocation? Žádný nový zatím nemáme, měli jsme málo fightů. Dobře, v tom případě, leda, že bychom měli nějaký quest ještě tady v tom městě. Ale to už asi nemáme, ne? Jo, tohle to. To s tím žebrákem. Přijde, co je tam ještě napsané? Nic jenom máme sledovat. At once, master. All my plans come to naught. Whoa, what to do? Got to try and stay away. Ox carts don't. Monsters are apt to grow bold. With the sun, it would be the height of madness to take one. Should you require a cart services, you'd best wait for them all. Looking to ride the... On by se měl vždycky pohybovat někde kolem nás, ale já nevím, jestli tady ty vole tohle já si dělat nechci. Dneska už jsem měl tolik questů, jakoby, co byly fakt velký bullshit. Tohle asi jako... Tohle asi není třeba. Dobře. Tak, zpátky v Battahlu. Možná počkáme do rána, tam něco... A nebo ne, počkej, půjdeme právě v noci. V noci jsme se tam s nimi mohli bavit. Tak, ať jdeme správným směrem. A to bylo tady.
getting these hands clean, I think, and not a shred of gratitude. The Lambent and Empress Nadinia. 'Tis kind of Her Majesty. Tis dark enough to warrant the use of your lantern, Master. A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Ježiš, počkej, nemáme jít. Ne, kam bychom tady šli? Tis a glad thing we rested when we did. We must not let down our guard. Let my magics grant you an elemental boon. I'll combine my magic with yours. You might cast the spell more quickly. Tak takovýhle ducha, o toho se musí postarat oni. No. Allow me. Wait a moment. Well done. I knew you would prevail, Master. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet out. Outstanding. To sází to kladivo pěkně, ne? That battle took more out of me than I would have liked. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who Tak tady lets nejsme down přesně their tam, kde guard. jsme chtěli být, ale rovnou teda uděláme to, že se zeptáme toho frajera na ty large blue crystal shards. Ale počkat. To nám ukazuje, že se máme zeptat tady. Aha, dobře. Tak to jsme si trošku zaběhli tady, nevadí. Se stává i lepší rodina. A někde lejsku jsem pak najít. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Jo. Knowing when to use curatives is my specialty. Tak nechceme, děkujeme. That reminds me. Ours is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. Tak je možné, že tam jdeme do toho vězení zbytečně, ale
Ten strážník nám říkal, že to bude trvat pár dní, jestli je šance, že ho propustí, takže... Počkali jsme pár dní. A jdeme back. Hej, tady jsou zase nějaký crazy FPS, koukám. Musíme jít tam do toho druhého vchodu. The sky is radiant this night. I feel at peace to gaze upon it. Indeed, you are correct. Jo, ten varel bude masitej, přátelé. Na to jsem fakt zvědav. Za chvilku ho budu mít na max to kladívko, pak s tím ještě zajdu na ten další upgrade. U tam toho frajera. We shall await you here, Master. Greetings, sir. You hear about the whelp, but I'm afraid things aren't going as smooth. It's my superiors, you see. They understand that there are some extenuating circumstances, but the lads still... Normally, I'd let the matter lie, but methinks I could find the courage to try again with what say you, sir? Have you... Také. Aye, that's just what I needed to hear. Další úplatek chtěl týpek. The lad's release anon. You really must care for the whelp to go so far for him. Teď tam možná jsem něco řekl. That's why I did the things I and I don't believe for a Já to už moment říkal, that... jo. Tak jo, takže musíme zase chvilku počkat. Tak jdeme ven. Najdeme první lavičku, která by mohla být tady někde, ale není. Bohužel není. Takže bych šel zatím prohledávat tu laboratoř. Když tam nemám quest, tak proč bych to dělal? Dreams are free, I say. Always another errand. I've got the sharpest ears in town. Sleep on my woe. Interested in my wares? Pleasure doing business with you. Not buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Gold is a resource best. Not worth your time. Tady tvoří. What do you want? Ty vole, může to být někde ta lavička, please. Ať si můžu sednout a... Tamhle, výborně. At least here I can let down my hair. An ox cart ought to make our journey easier. Fewer monsters are to be found in the main road, though carts travel only by the sun's light. Really now?
Já radši počkám jeden den. Jako celý. Tak. Wonder if it's too early for dinner. I think I've wasted a second of my day. At least here I swear now my fangs are all I need right here. Better take it easy today. How can I get this colour to come out brighter? Počkej. Ne, druhým, to bych šel zase blbě. Jestli mi teď řekne, že se bude, tak ho má tam asi půjdu sundat. Musíme ho vole násilnou cestou. No, there's no need to fret. These things. Když on to furt ještě nemá, That's why, and I don't believe for a moment that Lanza... On říkal, že to, jak jsme mu dali ten druhý úpadek, tak říkal, tak to vyřídím, to už bude venku za chvíli, no tak jsem čekal, že jeden den mu bude stačit. Ty vole, tam je, to je tak... Je strašně zvláštní, kdo to promýšlel, ty questy, že mají být jen takhle. Nebo nám se aspoň řekli, jak dlouho mám počkat, nebo něco. Nebo či tohle ten drahej. Nebo ne? Ne, není, tady máme ten náš kamen. The world's changing. Not sure how much longer I can keep. We must rest, though the sun... I return safe and sound, and I dare say... Open your eyes, everyone. 'Tis... Furt nevíme, our jakože. day begins. Shall we check our packs and be off? Ready to forge on? Já radši počkám ještě jeden den. The world's changing. Not sure how much longer. A good sleep will ensure we are prepared for the Tak ty vole, jestli tam teď jdu fakt zase zbytečně, tak asi stačí s tím questem dneska už. There's a ladder here. Ah, excellent find. Tak jdeme. Možná, že se musí jakoby stát nějaký události v tom světě, aby to ten čas pořádně počítalo, že musíme třeba udělat pár misí nebo něco, ale tak jako...
Teď už to půjde snad. Ty 3 dny by měly být dostatek, ne? If that is your destination, we cannot follow. But know that your return is eagerly awaited. On to furt nemá, jo. No, there's no need to fret. These things. Dobrý, tak to mi stačilo dneska tady s tím questem. To jsem si myslel, že jsme včera udělali ty hovna a dneska už budeme dělat ty zábavnější věci. Půlka těch questů dneska byla taky jako kravina, no. Tak se vydáme tam. Tam bychom měli zjistit, kde sehnat další ty velký modrý krystaly. A cestou, jelikož na noci určitě budeme moc zabojovat, takže nice. Budeme v noci, ať je tam více nemáků, ať si pěkně vyfarmíme toho válečníka co nejdřív. Well met. Tak, nebo to mám vzít do toho checkpointu tím vozem? Že by to pak odsaď bylo blíž? Jako je to blíž, no. Ale zase cestou si můžeme zafajtit, no, jak jsem říkal. Když je noc, takže bych asi šel. Jsme odpočatý. Všechno. Well met. Na ta arma ještě budeme šetřit, já věřím, že tam budou ještě místa, kde budou jakoby hezký armory lepší. Tady ty jsou takový, tady ten už jakoby vyšel, ale já chci nějaký dobrý, kurva. Pray, light your lantern, master. A prej, že v noci nejezdí, vole, kurva, povozy. Co bylo tohle teda? A další. No, už jsem myslel, že nepřijde. I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. You must not let down our guard. These are only truly defeated when their skulls snap beyond repair. Pěkně. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. Výborně. Musíme najít ten Vojomit krystal, nebo jak se to jmenovalo? Ten fialový, ať si můžeme dát na max. Upgrade. Příště. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Ale...
They need to match our might and the strength of numbers. Jak jsou ty dva mageové spolu, nebo mage a sorcerer, dva lidi od magie, tak můžou mnohem rychleji spustit ty spolu. To je dobrý. My curative magics are at your disposal. Both right there. Jako chci to chvilku trvá, než se s tím ožene, ale jako stojí to. A pak jsou tam ty různý animáci s tím armorem a tak dále, tak na to se to hodí úplně ideálně. Hlavně je to příjemná zábava v tom, příjemná změna v tom playi. No. Ještě vlčci, jo? Přijde mi, že tady nám zase tak nedochází ta stamina, že ten warrior nemá takový problém s tou staminou. Což je fakt dobrý. That was hard won. What fails to destroy us only enhances our chances. Je bylo to stěru, dobře. A to jsem že noru máme na tom sorcerovi novou. Že je na nějaký druhý, třetí úrovni. To taky až bude tyva, to bude dobrý. To bude pro nás podle mě ideální kombinace. Sorcerer, mage na healing a thief. A zloděj. I believe we would be remiss not to make use of this. Nebo možná místo zloděje lučišník. Pak ještě vyzkoušíme. Tak si počkal, dobře. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. Outstanding. No, jsem si říkal s cestou za bojem. Tak, čekneme směr. Jo, tak tady se spíš dáme vlevo, ať se napojíme na tu hlavní cestu. Teď tak budeme zkusit zase nějakého draka nebo nějakou velkou svině. Jsem zvědavý, jak to bude ta warriorka klasa dávat. A já si myslím, že dobře, to budeme damage jako prasa. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Ty vole, jak vzal na to kladivo. Ještě. It is rather narrow here. Be on your guard.
Let us proceed with due caution. Závažím to dobrý one tapit. Dobrý kladívko jsme našli. Stay with me, Arisen. Look right there. Oh. Take me heal. Whatever it is you need, I can gladly. Pojďte ten heal. I? Jo, docela jich tady spawnul, no? Těším, až se zítra budeme další skilly pro toho Warriora. Čiže vypadá zábavně ta klasa. Možná i víc než ten Spearhand zatím mi přijde. Tak, a tady máme nějakého velkého parchanta? On reanimated dead. A kde? It seems a contradiction, but it might be worth a try. I grant you roaring flame. To mě baví, tohle je sranda. Tady. It seems we have enraged our foe. We must assess the situation. How many of us are still standing? Forgive me for being a burden, Arisen. What's the howl? Go on, run. What's the howl? Go on, run. Ty vole, ta byla dobrá, jako silně. Calamitous strength. You ought not to provoke it. How are we meant to attack it without angering it?
Na hlavu nejlepší. Enemy slows. Perhaps we'll tire them out. You must not give them a chance to recover. Focused attack or end this foe. Ty krávo, to dává šlehy fakt extrémně. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Dobrá bitka, ale tady v těch momentech mě ta hra hrozně baví, to je úplně nejlepší. Tak jo, přátelé, máme tu 10. Jdu to tady uložit kohníčku a pro dnešek to zabalíme. Tis not long till daybreak, master. The sun will always rise again. Tis a comforting thought. Budeme teď zase cestovat hlavně v noci, jako předtím jsme to dělali. To je nejrychlejší, jak se člověk vyexpí tu klasu. Aught fell from the beast as it breathed its last. Když ono to možná bude uložit i takhle, ale... No jasně. Výborně. Že jo, já si fakt myslím, že jako s vizuálem předtím přišla zábavnější ten Sparent, ale ten takový není špatný, ale prostě tohle mi přijde takový jako lepší. Mnohem větší damage. Když jsme na něm, tak to samozřejmě buď můžeme tou rukojetí mu dávat, no anebo vyskočíme do vzduchu a dáme mu šlehu na hlavu. Což mu může dát stagger, on spadne na zem, pak mu můžeme naložit další. To se mi líbí, to bude efektivní, jako i na ty prostě, i na ty draky, jo, tady ty věci, takže dobré to bude. Já tady ten quest s tím Isaacem dneska, jak jsme ty vole s tím ovocem, že se musí vole nechat zkazit v inventáři. No to jsem nechápal. Takže tak, dobrý, ten konec už byl lepší, no. Takhle, když prostě jsou bitky v noci, ty vole, pořádně to tam šlehá všechno, to je bomba. Těším se, až zítra pořádně vyupgradíme toho Warriora. Tak jo, přátelé, pro dnešek vše. Máme víkend za sebou. Moc vám děkuju, kdo jste ho trávili tady se mnou u Dragon's Dogma. Opatrujte se, ať máte pondělek příjemný, v pohodičce. A zítra se spíš zase uvidíme. Do té doby, peace.